Dobrý. Jsem tu. Kde jsou? Hello. Hello. Už se na tom pracuje. Hello. Hello. Kam jste mi zdrhli? Vy jste mi tam nechali stát, já měl mrtvičku malou. Aha, jo takhle, hodně, hodně. Zas to laglo, laglo to hodně no. Jsem koukal. Droplo to. Hej. Nic? Máš to upevněný? Já na tom, neboj se, stali se o svůj půlku. A chvíličku by to mělo být, pane. Kde jste našel ty kola? Já? No. Normálně v katalogu, jo. A on je tam neviděl? To já asi ne, já nevím. Jo. Vidíte to zpátky, ne, ono to droplo, a to jak droplo, tak to laglo, ale nic se neděje. To jenom prostě buchlo. Ale ono prej... Kola jsou super. Cože? Markus vlasy do výtahu, tam nikdo nalaze. K výtah. Já... Máte to hotový, pane. A platit bude kdo? Já, mějte se. Ne, já jim taky volám, oni taky zjišťují, kde jim to třeba utíká nebo to, ale já tady třeba měl, já jsem tady měl štíplej kabel, jak je optika, tak byl nalomený. Jo, proto to občas prostě, že to padlo. Musíš slíst a nalevo je takový tlačítko, tam vyměnili nám router a navýšili rychlost. Co, peckovní k tomu, tylo. Máte to 100% hotový. Super, děkuju moc. Natankoval jste tu taky? To není v ceně, pane. Frido! Jak bys měl? Tyvak, ještě natankovat budu muset, tyvo. Tak děkuju. Já s váma zajdu na benzínku a pak byste mě mohl odvíct k mýmu autu, pane. No určitě, to víte, že jo. Hej, víte, co já řadí tady. Jo, děkuju, Ponky. Jinak ahoj, vítej. Další Mustang. To je hnusný auto. Ale chci sem zajet, ne, ale Myslíte, že ho seru? Jo, decentně. Asi jo, pardon! Pádí. Co říkal, že ho svědí pod páždí, nebo co? Vole, to je za hajzlo. Slyšel jste ho? Hele, na garáži teda, jo? Čau! Vy jste ohluch? Já jsem se jenom zasnil, pane, trošku. Zasnil, co? Koukal jste mi do poklopce, nebo co? Takže na garáži chcete, jo? Sledujte. Haha, tyma, ty kola sedí, tyhle. Lepší než tam ty, co? Přesně, vypadá to 100x líp, no. Kurva. Chcete kautičku, jo? No. Jenom mě víte co, když tak mě jenom vysaďte. Zajďte si pro benzín. A? A sejdeme se tady. Rozumím. No, já vám pak řeknu další plán. OK. Dobrá. Zkus se to nenavourat po cestě. Buďte drzej, ty vole, jako. Nevím, proč bych to měl nabourat, veď. Čujte. Pardon. Promiň. Vyměnil vysílač a pecka 50 mega zase. Pecka vůbec mi to nepadalo, ale někdy to klesne. No, no jasně, já teďko mám skoro půl gigovej, ne, co jsem koukal. A 200 pade upload. Ale je to teda na období korony, jo. Ale čau Tome. Nemám speedy. Teď jsme to byli vyměnit. Počkej, já potřebuji na benzínu, ty vole. Pro benzín a nakoupit. Já nemám totiž už moc žrádla. A pak se mám stavit pro toho týpka, to jsem zvědavý. Zase si někdo fotil touto, já je budu mydlit, vole, ty NPCčka, počkej, jim dám. Ale jako drifting s touhle károu. Kurva. Zabral jsem značku. Hehehe. Hojky kardy. Kam se to leje asi?
Dáme dozadu, dej mi tomu. Refu. Já vím, ale překážela tam, zrovna když jsem driftnul. Lehce jsem driftnul. Driftnul jsem. Když jsi měl 10 na 15. A o, ty vole, ty, to když začínalo, poupej co jiného, teďko jak jsou ty optiky, ty vole, tak říkám, já mám, teďko mám, co jsem naměřil, 512 download a 250, ty vole, upload, jo, prostě to úplně, jo, Péťo, to teprve bude, čau Vaša. A teď si zajedem nakoupit a pak se stavíme pro toho týpka, on řeší totiž nějaký problém, někomu něco nejde nebo co, takže my si zatím klidu nakoupíme. Přistávám! Ono už to zase nejede. Ono už to zase nejede, kurva. Je možné, že bude restart, rozumím. Já si zatím nakoupím. Tohle to prostě nepochopím. Čau, co nehraju? Adamku, já jsem zase naboural auto. To jsou vy. Ten borec, hlavně to zase nenabůry. No já teď jsem si na to myslel, proto jsem tady pod fousy smějou. Hlavně to zase nenabůrejte. Ne, to bude v cajku. He? Co jsem to koupil? Co jsem to koupil? Powerade Sport Lounge. Byl jsem z toho bagor. No já no. Tak mu zavoláme. Paluj. Dobrý den. Nazdar. Proto snad nemá brzdy nebo čo? Hej, hotovka! Vole, ale zvedni to, jak by smete, vole. Mě nezajímá, že něco řešíš, vole. Počkej, já můžu zavolat rovnou mechanikovi, veď, vlastně. Tak. Nebo já to napíšu na Twitter. Musím to takhle. Prdele, tyhle, ale to je pruser. Jedna náraz, auto stojí. Ale zase na druhou stranu je to dobrý v tom, že prostě ty lidi nebudou jezdit s těma naboranýma autama. To je kde? Ty vole, u krámu ne, ty vole. Krámku. Umyčky. Umyčky. Ty vole, je no, si bude křiv. Čau sabotej, ty kluku ušatej. Vole, jsem tady zaparkoval, chtěl zaparkovat, a třeba jsem to vole do toho stromu. Nebo do palmy, respektive. Co se to jeden posral? Ne, Verunko, akorát jsem prděle chtěl zaparkovat, až tady jsem. Tady jsem po palmičku, no. Ty vole, bych mohl říct, ať se hledejte
hledejte ohňostroj. Tak. Ahoj, Dylané. Ahoj, Dual Chico. A on už přijel. Tak nic. No jsem tu. Da, sláva. Zase chladíš, no mě porazil. Oh. Pardon, to mělo být pro vás, abyste viděl, kam máte jet. Co on má za auto? Káč? Káč? To je zasrané, jak to zamknu. Ty vole, jak to zamknu na dálku, parchan. Ty to zamknu, že jo, rychle, ha? Jsem vás viděl. Jasný, pojď. Ach jo. Jedině o čem hovoríte. Ne, vůbec. Já jsem nic neviděl. Jenom aby. To známe tady ty. Už jste ví. Tak to až tvrdil, že je nebezpečné, tak radši už. Zamykám. Je pro vás. Vy to máte místo peněz. Ježíš, nebojte se, ty vole, taky přijde se. No, trošku to bouchá. Yeah. To je na oslavu výtečického zvěrokruhu. No, vacka v hajzlu. Děkuji za flow. Hotovo? Aha, faktura. Díky moc. Ne, to je dobrý, to je, to jste blbě, to byla reklamace chladiče, víte? No. Vole, vy hajzle, no co se mi to tam hodil, vole, koukaj si tam vzítve, nebo vidíš, pat jsem si špredé, tě zmuchlám jak papír. No sran, kdo to bude platit? Kolik mi dal, ty vole, fakturku? 5 000? Porchon. Nebo to už jsem tam měl z minula asi. Takže natankováno máme, nažraný jsme, teda A jedeme na garáži. Pomyslím, že tam bude týpek. Náhodička, nebo co? Ty vole. Kudy? Čiže je noc. Jenom prdele, nikam nejdeš. Upovoř se mi utíct. Porchote. Kurva. Tak tenhle drift nevyšel. Vole. Parchate. Tak už mi zdrhnul. Musím relogovat. Je tady doktor aspoň? Není, bude jako na policajti a mechanici. Nejde nikomu se připojit, tak se jde na ně podívat, no. Co se dá dělat, počkej. Já to jedu nechat vyklepat teda. Když už jsou tady ty mechanici. Kurva! Ty vole, ty už mě budou nenávidět. Ale jo, nenadávej, ženská. A kurva. To prdele. Ale ne. Ahoj, Beverko. Já nechci. Kurva. A doleva doprava jedu. Ne, kecám. Jedu doprava. Vy se to nejistí. Přejel, přejel. Nejde přejel. Já nechci! Prdele, co se provede, nechte mě! Už jsou určitě falešní totiž. Já jim ujedu. Oni nemají takovou káru jako já. Pardon! Vole, kurva, ten má výdrž, čau šachu. Počkej, nejsi mi tam. Ten má výdrž, tu porchonte. Ujedu.
Ujedu. Kurva, dobrý. Jo, jo, kurva. Vole, jdi do hajslu. Pomoc. Pom, nechte mě, já jsem si ho udělal, vypadí. Přijá. Jeď, dědo, jeď, dědo, jeď. Dědo, jeď. Šlapni tomu na krk. Kdyby se zasekli? Do prdele! Kudy? Kudy? Pa, do... Kurva, tam to nejde! To potřebu někde schovat! Do prdele! Pozor! Pozor, paní! Pozor. Já tady jenom parkuju. Ahoj, vole, mora. Ahoj, já vás zdravím, koho jsem nezdravil, se omlouvám, ale já teď neměl moc času. Čistý vzduch? Čistý vzduch? Ale pryč. Já třeba jim došel becí. Že já? Si takhle přijdete, vole holubci. Nebudeme vyvolávat zbytečnou paniku. Tady počkáme, takhle si schováme, aby jsme nebyli moc nápadný. Tak. Když něco se děje. Jo. Koukám, že to asi budu muset odpojit. Jo. Okej. Okay. To spadlo. A vy musíte říct, že se chystáte udělat restart. Hrnaj, holubci. A on to psal, že možná bude, no. Že tam něco, nějaký malý problémeček, či velký problémeček, nevíme, uvidíme. Tak. Co jste tomu říkali, já jim ujel, děda jim ujel. To je ono, to potřebujeme, káru, kterou se dá ujet. No ujel. Tak, se jenom zeptám, co se děje. Co se jim klukům jedem. Jo. Jo, ono to vypadalo, že je nějaký, ale brutál jako. Jo, můžeme dát restart. Můžeš! A... A jasně. Ujel jsem prostě, to je... Kubíne. Čau Nordisi. Ahoj chodane. Kubíne, vůbec nezáleží na tom, jestli tam je 30 lidí, nebo 50 lidí, nebo 80 lidí. Mně stačí, ale já jsem kolikrát, když jsem takhle streamoval a RPL jsem, mně stačili 3-4 lidi. Jo, stačili 3-4 lidi a užili jsme si RPčka až do petele. Jo, to je úplně jedno, kolik je tam lidí, jo. Záleží, jaký ty lidi tam jsou. Jo, když já přijdu na server, kde je 60 lidí nebo 32 lidí, tak víte sami, jak to vypadá, běhá kolem mě 5 lidí, furt neustále, furt někdo pro nás sleduje, furt je někde u tebe, za tebou a podobně. Jo. No a tak zeptal se. Toaster je hotovej. OK. Rozumím. Jo, on ten zabhosting má teďko problém, co koukám. A to se stává. Tak. Co vy, jak se máte, co děláte, že nic neděláte, jak to, že nic neděláte, když máte, ha? Co líčky, jak se máte, hrneš? Tady se objevují kolikrát jména. Podle čeho, Grandy? Podle ničeho. Kam si
Battlefield 5, to jsme taky hráli s klukama, ale je to jednotvárný, to se mi jako Battlefront nebo tak. No. Restart kvůli tomu, že hosting spadnul. Je redosovaný zase. No, to je za hosting. No tak on tam musí zapnout ty ochrany, všechny blablabla. Toastry je, no. Některý niky ty vole mají fakt počepicí. Jo, mě Battlefieldy taky bavily vždycky jako. Dáš tato. Who's your daddy? Who's your daddy? Who's your daddy? Ne, nebudeme hrát Who's your daddy. To je hra prostě for fun a chill a jako někdy třeba zase jako dáme, jo, se neboj. Jo, Daliborez, ahoj, vítej. Je, Honzíku, je. Kdo mi dělal tuhle tu scénu? Ty vole, Majku, seš tu? Mike Gentleman je tady. Mám pocit, že to byl Mike Gentleman. Ne, Huseju. Jo, Mike Gentleman. Jo, byl to ty, vej, ty kluku. Mike Gentleman vyráběl tuhle to pozadí. To pozadí s nápisem. Who's your daddy? Who's your... Tak... Já nevím, já ti to zkusím napsat. Who... Who's... Kurva, co jsem to napsal? Your... Who's your... Díky, Sabote. Čau, Vildo. Jo, já jsem jí trošku zrychlil, ano, tu scénku, to, nebo to, co běží za mnou, aby ty jiskry tam lítaly prostě o 106. Ahoj, Deviny. Aby to vypadalo jakoby líp to vypadá. Je to teda naplno a líbí se mi to víc, když to takhle běhá rychle, no. Ale dělal to by gentleman. Takový je to frajer. Čubíte, čau. Tak, já se tady kouknu ještě jednou. Dáme restart. Klucka, řekněte mi potom, napište, jenom jestli můžem nebo nemůžem jet. Jo, ať vím, ať tam nelezu zbytečně ještě, kdyby náhodou měl být zase restart. Co mám za židli? Tak to tajnej. Ne, to je furt ta samá, co mám už leta páni, co koupil tenkrát, teda koupil, co, na co nejvíc. Na to přispěl i tady Sabot, taky nějakým donatem. A Martin CZ 212 nebo tak nějak, vlastně pamatuju, tak ty na to přispěli, no a hele, během měsíce, no. DX Racer, asi spokojený. Hele, tohle je S3 Racer, mám pocit. Tohle ty mi sereš. R3 S Racer. Jo, je to podobný, akorát byla... Některý jsou zbytečně drahý, některý jsou zbytečně s těma... Bez těch věcí a tak dále, tak dále. To si jako, a už se uhodil. Bolí. Ne, jaký je stav? Jednu výhodu to má, jo, že děda ujel a tím pádem by to mohlo být jako z obliga, že by se jako na to mohlo zapomenout. Ne, to byla debilita ode mě, to nebylo sebepoškozování. Čau Péťo, zdravím tě, ahoj. Vítej ty kluku. Vítej. No. Čo to je například hodilo, že chceš streamovat na Twitch? Nerozumím otázce, nechápu souvislosti. Ne, nebudu. Takhle si hodnotit PC se tu, ty vole, já nevím. Jako můžeme, ale já si myslím, že tenhle content už někdo měl a sice Patrik. Patrik, který měl tenhle content a já to nechci to přebírat. Nechci. Ne, že bych nemohl nebo tohle, ale je mi to blbý, jo, protože někdo si tohle prostě udělal takhle a co mě přivedlo ke streamování na Twitchi? Ty vole, asi sám Twitch. Ne, dělám si prču. Mě k tomu přivedl Murphy, který tady streamoval jenom jako fakt jako pro známý.
streamoval bez různých popisků a beze všeho. Ten mě na to přivedl, pak jsem se koukal po různých streamerech, potkal jsem Čeka, tak jsem si řekl, proč já bych, to je to, co mě vždycky bavilo, streamovat hry, jako, nebo prostě nějakým způsobem tímhle pracovat, jakoby, jo, streamovat hry a vlastně mít to jako práci už, ale to už, když mě bylo třeba 12 let, jo, což je nějakých 37 let zpátky, jo. Kecám. 27 let zpátky. Ahoj Nikolasi. Dělá to každý, já nevím, já to viděl jenom u Patrika, jo. A nevím, no. Já to říkám, já když to takhle někde vidím, mě je to, já třeba i pořady vaříme a takovýhle to jsem dělal třeba, ale jako říkám, když to někde vidím a znám to, tak já... Moc to nechci přebírat, protože přece jenom byste měli vždycky jakoby tam pokud někdo udělal ten tank, tak já nevím, no, jestli to chcete udělat my setup, nebo jako prostě hodnotit něčí setup, nevím, no. A Sleret nebo Sabot streamuje na Twitchi? Ne. Ne. Ahoj, Killer. Ne. Ne. Ještě streamoval Hans? Tak to já ne. Nebo možná jo, to. Jako sranda by to mohla být, nebo sranda, víš co, ale jako já nevím, no, jestli tady ta komunita je ze všech okolností na tohle připravená, jo. Protože já nevím. Já třeba pochopím, když byste měli opravdu jako fakt mašiny, aby pak se někdo vysmíval někomu, že má na stole jenom notebook, třeba víš, nebo jo, já to beru z toho pohledu, aby prostě nikdo nebyl zklamaný, když pak uvidí, co ostatní mají, jo, a většinu to pak působí, nebo ty lidi to berou tak, že ty vole, mám jenom tohle, to ti koukej, oni mají tohle, já bych to chtěl taky, jo, aby to ve vás nezbuzalo. Čekám, až mi někdo napíše, jestli může. Ono už to jede. Znova budu vařit na streamu, hele, chtěl jsem, no. Chtěl jsem, ale to budu to muset hodně víc naplánovat kvůli tomu, že jak je vás tady už víc a víc, tak já bych budu muset ošefovat nějak to moderování toho chatu. Jo. Ahoj, démone. Ty jsi mi přines pizzu, děkuju. To jsi sám kupoval? Nazdar Benitos. Ne, jenom čekám, až se zapne server, teda doufám. Že už to běží. No, čekám, až mi někdo napíše, že můžem. Už můžeme. Já čekám, až start. Čau, Tome. Ach jo. Na YouTube, ač jo, napadlo, že možná streamuješ na to. Jo, to ti napadlo dobře, hlavně je to napsané pod každým videem na YouTube. Nikdy v kolik já si vidím volno od hraní. Korona nás obrala akorát, ty vole, o spoustu. Každý to jsem, ty vole, ještě než tu teda. Mí se to na Twitchi dneska, já mám furt nějaký zákazy. Můžu jíst před váma, nebude vám to vadit. Nevím, salámovou moji oblíbená. Science Row hlavně si myslím, že je dost hra o pluser. Klepe, děkuju. To je výborný. Děkuju za follow. Jovíku, děkuju. Vítej. Máte na to chuť. Hele, ale vemte si, jak je to zvláštní, jo? Když někdo něco před váma jí, něco, co máte rádi, nebo třeba kolu, když si někdo nalejvá, jo? Jak je slyšet, jak to nalejvá, jak to cinkají ten led o tu skličku, jak to prostě v člověku zbuzuje tu chuť na to, jo? To je prostě, kdo má hlad? Jo, jak to tady houpe, hele. A je to dobrý. Když jsi pro kolu. Hej, to je hrozný, jak my jsme. Tive. Teď mi nikdo nepíšte, ty vole, prosím vás. Slintáš jak prase, tak neslintej jako prase, slintej normálně. Jo, víku.
Vydržte. Jo, tak máme čekat. Jo, hosting zrobí. No nic, budeme si povídat. Hele, ne, pište, hele, kdybyste někdo chtěl, teďko máme ten čas na to, když chcete někdo vždycky nějaký video, že ukázat nějaký video, hele, koukni se na tohle video, co tomu říkáš, blá. Já jsem říkal, že tady o tom třeba někdy uděláme nějaký stream nebo tohle. Ale každopádně, když už je tady Tomík, tak pokud byste... Moment, něco se děje. Prečo se zlob... Iš? Ne, nic, sobě. Ne, že říkám, když budeme dělat takový ty, víš, s těma videama, jak třeba někdo, hele, koukni se na tohle video, co na to říkáš, jo. Hele, koukni se na tohle video, co na to říkáš. Vůbec nevím, že bude v DBD nějaký novej Jiříku. Vůbec nevím. A kdo tam má být? Dáme Dead by Daylight taky. Jsme mohli ještě dát. Jsme mohli ještě stihnout. Uvidím. Trickster. Má hazet díky. Ty vole, ale mě stačilo, když jsem hazel sekery, já jsem nikoho ani jednu netrefil. Velinku. Psychoušku, nejdu tady. Říko, nejdu tady odkazy. Divo. Olala. Ty vole, co by tohle mohlo být za video? Od Marley, vole, o home office, vole. Ne, nemůžeš, to už tady je. Žádný. Tady se nerozdávají módi na potkání. Tady ne. Kdekoliv jinde asi jo, ale tady ne. Jo, okej, okay, já se pak na to kouknu. Call of Duty Double XP? What? A kým Call of Duty? Já mám akorát ten Modern Warfare, ty se skoky jenom takový. Čau, bandito. Jestli jsem někdy hrál. Hledně Dying Light 2 už jo. Ty vole. Já ještě mám rozehranou. Maty, čekám až zapneš server. Čekám až zapnou server. Jestli už teda náhodou neběží. A já se na to, počkejte. Tak. Ty vole, já bych byl rád, kdyby mě tak aspoň někdo odepsal. Já se na to. Ahoj Andrewsi. Jo, Warzone, jo. Jasně, no. Warzone jsem hrál naposled, ty vole, minulou válku. Ne, naposled jsem je hrál sám. A jak mě to šlo? Ha! Ty děda byl kreten. Já jsem se teda vždycky, pravda je, že jsem se vždycky někde zakempil. Ale tak když hraju sám, tak to. Na Patriku. A 28. května mě sleduješ? Super, ale květen ještě nebyl. Jo, minulý roku, rozumím. Zahraj si někdy... Takhle, Emčo, nemusíš mi říkat dědku. Jo, teď nejsem dědek. Teď jsem Peťa Trajdej. Jo, ale hororovku jsem hrál, mám nějakou rozehranou. By the way, hrajeme Dead by Daylight. Nejvíc ta Aria, ta mě sere nejvíc, ty vole. Ta Aria, ty vole... Ta umí nakládat, ty vole. Ta mě naložila jednou. Ne, jednou vlastně. A ta mě fakt jako, fakt naložila. Jsem měl úplně... No, normálně mi říkají tady trdlíku, no. Jinak, když si dáte vykřičník Tom... Ježíš, ne, počkejte, tam je cooldown, jo, stačí jeden, jsem čekal, že... Si můžete přečíst něco o tom výkově, no. No ty vole, fakt, že jo, ty vole. Fakt, že dvojka, ty vole.
No to stojí bordel normálně. Ach, to je materiál. Co vy, jaký máte nejradší hry třeba? Víte co, já třeba mám, nebo já mám rád, nebo ve své podstatě, co všichni, multiplayerovky. Jo, ahoj Krmeku. Jo, mně jedno, jestli, prosím tě, prosím vás, aby jsme takhle, RP se dá úplně cokoliv. Jo. Každá hra se dá RP, včetně Warzone se dá, to se dá RP, jo. Opravdu, RP se dá úplně všechno. Jo. Far Cry 5, ty vole, to jsem jenom viděl na streamu, ale nehrál. Nechci, Adamku, už děkuju, ty vadí s tím. A nemůžeš mi... nemůžete mi to sem takhle nosit, jako... Tu máš, vem si to. Kdo to bude jíst všechno? Nech mi to tam, když tak na potom. Já nemůžu tolik jíst, že já jí málo jenom. Lolko, ano, to jsem hrál, to mě naučila Kuši, teda respektive mě do toho uvrtala teta Kuši. Lolko, ty jo, jsem taky dlouho nehrál. My jsme hráli lolko. Je rozdíl. Co je to mé, uklidni se. War Thunder, ty jo. War Thunder. Hele, tady ty onlineovky, já třeba mám rozehraný lodě, jo. Tam mám pár lodiček, to se přiznám, warshipy. Ale tady ty hry jako War Thunder a tohle, tam už je takových lidí a tak mají vyexpený věci, že prostě ty vole, to mě drž hůl, nebo seš tady? Je málo. Častěji, ale málo. Ty vole, drží. Dobře, tak mi řekněte. Všichni víme, že je lockdown. Všichni jsme v lockdownu. Neříkejte mi, že... I Mario se dá rpit. Neříkejte mi, že jste nikdo nepřibral. Daisy taky. Jo, Máro. To mě nežaluj, ty vole, se nesmí. Jo, neříkejte mi, že jste nepřibrali. Jo. Já to vidím to všude, slyším to všude, jak každý nabírá jak blázen. Jo. Fakt. To bylo si 10 kilo, jo. Ty vole, kam tě zavřeli, ty vole? O 3 kilo, děláte si jo, ty přibíráš mi malo kdo. Vždycky pěkně. Pěký lečka na 2H. Sea of the Thieves, tam se dá taky erpit. Hat na noky se dá erpit. Krejco. Přibral se ani špetku, jo, 5 kg, nabral 7 kg, vidíš to? Jo, a to je, jak není ten pohyb, jo, jak je prostě všechno zavřený. Do školy, kde jsme přišli, za tvoje roli zas. No jo, no, hele, víte co, ty opatření jsou nutné, ať se nám to líbí nebo ne. Já si myslím, že furt je lepší, když to bude zavřený a nějak se z toho dostaneme, než aby to otevřeli, ty vole, za čtvrt roku znova všechno zavírali, jako. To mě na tom strašně vadí. No, dodržujte to, ať už je to za náma. Ale ne, aby se to znova, ty vole, zase, znova. Děkuji za follow. Je prostě jak u blbých. Vím, že všichni bychom chtěli tamhle do kina na nákupy. Všichni by chtěli, všichni. Ale prostě to nejde. No. Jo. Do lesa, takže hubneš, jo. Očekávám nějaký zprávy, jinak jdu hrát, ty vole, něco jiného, že jo. Dobrý pane, secelete, jak se má Isterio, co to kurva je? Já rozumím otázce, nechápu souvislosti. No, tak to je jasný, ty vole, to je. Jseš hubenější, jo, ty vole, bandito, ty jsi jaký pr... Jo, jasně, no. Tej, dohrál ty zvuky, fuj, jak zařvou. Ty zvuky, ale to je to, co tě vtáhne do hry, jo. Jo, rozvíjí. Když mu dáte slovačku, může být v klídečku. Pěkně, Venko, když tak, hoď to zase do sloganů na Discord. No, dobrý, no. Kdo ti chtěl ukázat co ty, jaký má všechny možný jako smajlíky a ty mu to smažeš. Warzone je o ničem, jdi na Apex Legends, ježišmarja, Apex, ježišmarja, hele, já třeba to neberu, jo, ale vemte si, bylo CSko a teď všechno, nebo bylo PUBG, jo, CSko, PUBG. A teď prostě najednou se udělala větev jak kráva, jo, prostě a všichni, ty vole,
jo, kopírovali prostě tenhle styl té hry. Jo. A Apex jako takovej, ty vole, já nevím, já jsem k tomu nepřičuch. Mě prostě vadí, když ty postavy umí takový ty věci, co umí, jo. Jedna se zneviditelní, druhá střílí přes zdi, vole, jo, a takový ty věci. Oni doslova do písmene udělali legální cheating, ty vole. Jo. Ale já chápu, že jsi se asi přišel pobavit s Shadow. Ale stejně ty vole, napíšeš pár kravin, stejně za chvilku dostaneš time, ty vole, ve finále si nepřestaneš, nebudeš se umět chovat, vole, dostaneš ban. Jo, já chápu, že vám chybí vaši streameři, o kterých se bavíte, ale trolte někde, ty vole, kde to někoho bude zajímat. Jako, proč vypadáš jak ostravský komník, se může zeptat, ty vole, já nevím, desetiletý dítě, který jenom kvůli tomu, že mám černý triko, ty vole. Bože můj. Hans. Vole, Roblox to ani nevím, co je snad. PUBG bylo nejlepší svýho času, ale zase, jo, cheatovali tam, jo, prostě lidi to přestávali hrát, jo, a teď se objevil, pak přišel ten, ty vole, co to jmenuje? Fortnite, jo, jo, tady ty Battle Royale o 100 lidech, ty vole, protože prašek, no, už je to tady, vole, já jsem to věděl, ty vole, jak s tím jeden začne, ty vole, tak se to tady se rozvalí, ty vole, já to věděl. Pak už jedině Farming Simulator, tyhle hry mě prostě nebaví. Hele, mě to bavilo, když jsem to hrál sám. Jo, když hrajete sami, jste doma, jo, nemáte nikoho, s kým byste co hráli online, OK. Jo. OK, tak si něco rozjedeš, něco hraješ, prostě jakoby... Ale prostě jako samotného, ty vole, to tě nemůže přece jako... V dnešní době, jako myslím, jako bavit. Jako někoho to baví, že si rozehraje hru, nebo to, ale furt chceš, aby tam někdo přišel a kouknu se na to, co tam máš udělanýho, jo. Tak dále, jo. Prostě chceš, no. Daylight ve VR, ty vole, já nevím, podle mě tohle není moc na VR, jako tady ty, ten Dying Light. Proč vypadám jako Peťa Tajný? Dobrá otázka. Pěkná otázka. Vole, se s tou ztrácím, ty vole, to tady promazávají, ty vole. Farming hraješ jenom denně, ty vole, já ten, hele, mě to nebaví prostě, jo. Jezdit někde s traktorem jak tupá hlava a teď jako v nadsázce, jo. A ve finále jako výsledek, já třeba hraju, když hraju sám něco, tak hraju Kerbal Space Program, kde stavím rakety, stavím stanici ve vesmíru, jo, a snažím se postavit moduly na přistání na jiných planetách třeba, jo. Jo. Já nevím, hele, mě to VR-ko moc výhodný nepřišlo, nemůžeš to hrát dlouho, musíš si odpočinout od toho, protože fakt z toho bolí hlava. Pak jako je to náročný, když si myslíte, že třeba ne, já jsem taky myslel, že ne, ale ono prd. Jo. Eurotrucky tvůj no vlastně no. Ale ty Eurotrucky to je taky, to je spíš pro fanoušky, co mají rádi ten volant v ruce, pedály, jo. Jak se umíš žít, tak do dětka, úplně jednoduše. Úplně jednoduše se vžiješ do dětka. Jako do každý jiný postavy. Pokud se do ní nedokážeš vžít, tak ji nedokážeš herpit. Ale pozor, musíš zase umět z ní se sakramensky rychle vystoupit. Jo. Strašně dobře udělání zabíjení zombie. Řezávání rukou. Jo, to je vole, to je až někdy brutal, jako, ale to řezání rukou a tak dále. Jo. Pak jen schrámeš prachy, ty Dando, ty máš dobře vymyšlený. Já jsem to musel sundat, mě třeba začala bolet hlava a musel jsem jít napít. Úplně jsem zapomněl, že třeba mám žízeň, jo, nebo něco takového. Na Steamu komapny, jo. Co to je, ty vole? Komandy si chtěl si napsat, ne? Selasí, ne, neznám youtubery, takhle. Jedinýho, koho znám jako youtubera, jakože v dohledný době, co jsem zjistil, nebo takhle, jako, protože jinak, když ho uvidím, řeknu, jo, to znám, jo, jo, vím, to tak znám. Nebo tohle, tak jsem v nedaleký budoucnosti asi mistr. Malej devil. Ahoj Peťo, jak se máš, co Fazmo nebo DBD? Jako jo, ale já čekám, co se bude dít s tím serverem a jestli se nic dít nebude, ty vole, tak vám ukážu, ty vole, jak dokážu vraždit. Fifem má problém, zkoušeli jsme i jiné. Výborně, takže celý Fifemko je v čoudu. Celý Fifemko spadlo, super, ty vole, tak to je pecka.
Vole, spíš se... Ty vole, co se tady děje, ty vole, co se to tady... Co tady děje v tom chatu? Ty krás, hezky pěkně, pěkně. No, prosím vás, takže Fajfelko má problém. Lížu kredenc, ale já nevím, jestli... Já bych udělal jedině teď, co mě napadá. Pardon, ty vole, Volamora, ty kráso. Pšt, považ se mu to říct. Pšt, to se nestalo. Pšt. Pšt. Ty vole, no, Láďa, ty vole, Dundabard. Jo, jasně, no, teď jo. No. Mrací Blue Green, jo. Pohodička pak přibíjene. Hodinář. Ty vole, to mi taky vždycky dokáže na servisu nějaký takový hry. No. To mám taky nesnáším, když ty vole, ty postupy, ty vole, pak jenom... To je třeba Minecraft, ty vole, ten je taky docela... Cítím Dying Light, jo. Rozsekal si poličku. Jo, ty vole, to je taky nebezpečný, jo, v tomhle. Neznáš tady ho, hele, nevím, Kubíne. Já Little Nightmares nemám, ale vím, že to je nějaká horovka, jaký jsem ji viděl. Čau Fittipaldi, ty vole Fittipaldi, ty vole, vždycky já vždycky o ničem mluvím a přijde, já si myslím, že to někdo dělá schválně, že si vždycky odejde a přijde s nějakým tým nickem. Chybí ti kurzpauzy, Tomíko, teď už to nejde, představte si, já jsem dřív streamoval kurzpauzy 5-minutový úseky, jo. Fakt 5 minut byl stream, 5-7 minut, jo. Já si nedokážu představit, že teď bych to zapnul na kurzpauzu, protože ten, než někdo třeba klikne, nebo než se tady sejde x, já nevím, 50-60 lidí, tak by bylo po streamu, ty vole, jako, víš co? Rozumíš? Kuši do Cold Waru, o oh, lala. Kvůli tomu, že jsem si prostě s kamarádem zapl server a stavil, no jasně, no. Tak jasně, ale právě proto ten Minecraft je tak populární, že? Že opravdu ty. Smazal jeho oblíbený server? To ani nevím. 12-hodinový a 24-hodinový stream? Ne. Neudělám z jednoho prostého důvodu. A nechápu, teda nechápu, co to kecám. Neudělám to z jednoho prostého důvodu, protože na to prostě nemám čas, ty vole. A nejsem mladý 18-letý kluk, jako který by měl moře času a rodiči všechno jakoby zatáhli a udělali. Jako, takže to prostě nefunguje. Jo, jo, no. Že umíš žerečka, jo, bandy, to jo. Lego, ty vole. Tak já nevím. Ale já bych tady udělal nějaký hlasování, co teda byste chtěli nebo nechtěli, co by, do čeho bychom se vrhli nebo nevrhli. Jo. Toť otázka. No, bože, no, tady sraničky. Tak. Já jsem teď maličká šu. Dáme bubububu, jaký bubububu? To myslíte day by daylight, jo. Prší, ty vole. Jo, že to vyplýs jako schválně, jo. To si nemyslím. To si nemyslím, že by celý 5M-ko, celý subhosting to lívnul úmyslně. Fazmo nebo DBD, ty vole, kucka. Teda kucka. Je ta skupka, která je tady v ruce někde schovaná. A je to není ona. Marble, jo. Ale no dobře, a co odměny, jako, nebo lockdown ve 5M, ty kravo, pěkně. Fasmofobii, jo. Chcete hrát Fasmofobii, jo. Já nevím, jestli mám na Fasmofobii skupinku. Já se zeptám. Já se můžu zeptat. Fasmo nebo Dying Light? Are you šachy? Ty vole, ježišmarja. Fasmo je často Dying Light. Fasmo. Olala. Samotaj si tu. Ty ucho jedno. To jsou všechny, vole, Matez. Nebo Dead by Daylight. Amnézy, ty vole. Tu mám po flašce rumu, ty vole. Já nevím, jak se dělá ten... Tome, ty tam můžeš dát ten půl, ne? Dej tam Day by Daylight, dej tam Fasmofobii. Minion Masters,
A Ryu, ty vole. No ale kreca zrovna, vidíš, Minion Masters. Toho spousta, no. Já nevím, no. Co myslíte vy? Teď si ti to seklo, Dando. Mě mrzí. CS-ko, ty vole. Vy si myslíte, že umím CS-ko, jo? Neumím CS-ko. Věřte mi, že neumím CS-ko. Ani prd, jako. A mi věřte. Věřte mi, že ne. Dej CS-ko, vole, bude prča. Nebude prča, neumím to. Já to neumím pustit. Piráti Sea of the Thieves. Ne, protože mi to nejde, mám černou obrazovku kvůli tomu, ty vole, že ne, něco třetí osu, znáte to. Lolko. Ty vole, lolko. Vin pro Fazmo, tak mě zajímá, bude nepříště, jak se to já jdu. Není všem konec, jo. Lol, Polda, Poldu nemám, Henry, promiň. Ty vole, tebe mě tam vyškolil, ty vole, to by mě strapnil úplně. Tak čo? Lolko by se spozřil. S AVPčkem mi to jde. Ne, já to neumím pustit, to CSko, o to jde. Ty vole, Tome, co jsi to založil, ty vole, počkej, tak tu se jdu podívat taky. Moment, tu se jdu taky podívat. Fazmo nebo kdyby, to si ale kurva zúžil můj výběr. To chce potlesk, já tady nemám aplaus, ty vole. Ještě je lolkoš tam oknou, ale to nevadí. O to nejde, Speedy, já to nemůžu hodit do streamu, do toho streamlapsu. O to se mi jedná. Já to tam hodím, ale ona je pak černá obrazovka, když si to dám do důvěryhodného režimu. A to prej dělá OBSko. Že mám nainstalovaný OBSko, tak to prej dělá. Klepe, ty jste se s tím vyjebal, viď? Pěkně, ty jo. League of Legends. A uvidíme, no. Jdu prečet do rou pokojíku. Jo, takhle, ty vole, Speedy, ty vole, dobře, ty. Jo. No, počkej, to je jedno, už to nech takhle, lidi, je to jedno, co se bude hrát. Super bůř. Vesměs. Michael asi ještě nic neví. Life story online. Kurva je. Špagety, ty vole. Tebe jako uklidňují špagety, když brečíš? Kurva. To taky jde? Pěkně. Tak co? Fasmo vyvede. Fasmofobie, jo? Wow. Ty vole, to já zase ale musím přihodit alerty a vy mě budete zlobit. Ty vole, Jirko. Soustřiď se. Jirko, soustřiď se. Pro chlebíčky. Bu, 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 bu. Redemption. Mám no. Neběží to. Koukám tady, jsou v růmce, sledují za hosting. Vidím to. Cooking s tím, co teď mám vařit, ty vole. Teď mám nedojezenou pizzu ještě. Kolik mám her? Málo. Hodně málo. Nebo nevím. Fasmo pobije 70%. 28-12, jo. Subnautiku mám taky, ale to je taky takový, já nevím, mě ty jídlo pití, what? Mě ty hry přijdou strašně, jakoby,
ten kerým se jakoby nějak rozvíjí a člověk je tam sám, tak mě přijdou takový, jakože jako na to člověk vydrží koukat chvíli. Jo. Neukážu, když si neukážu. Servery už jedou, jo. Se moc nezdá. Můžeme se zeptat. Teda můžu to zkusit, moc se mi tam nechce, ale... Moment, já to zkusím. Št, ticho. Št. Št, počkejte. No, pojďte. Moment. No to tam chudák živí, jako jede, co si s tím děje a tak dále. Čau, Pepego. Pepegod, pardon. X, Pepegod, X. Tak co je, ty vole? Mě nevidíš, nebo čau? Já nevím, moment. Já vím, že jsem o ruku, já jsem schválně o ruku, víš. Já nechci, aby... On si mě otáhne někam stranu určitě. To vidím. Ne. Ahoj. Nazdar. Už to jakoby funguje. Jak jakoby funguje? Co to jakoby funguje? Pojďte zmrtáme. Jo, ono měli, my jsme měli zase DDoS jakoby, ale ono to bylo, já jsem změnil teďka IP adresu serveru, takže jakoby už není. A ono mělo Fifemko nějaký problém celkově, že teďka se jakoby nešlo napojit na žádný server vůbec, nebo co říkali kluci. Aha. Takže už to jakoby běží a prý se napojujou, no, všichni. Okej. Okay. Proto tam bylo tak málo hráčů, protože oni se nemohli napojit. Jasně. Vlastně, jak já jsem se předtím odpojil, tak jsem to vlastně zkusil a už jsem se nenapojil zpátky vlastně. Jasně, rozumím. Takže už jakoby se můžou napojit všichni, no. Rozumím. Tak. Takže tak. No. Kde najdu IP adresu? Kde najdeš? Pošli mi IP adresu. Do Okej. Okay. Já jsem jí tam právě nepsal, víš? Aby o ní nikdo nevěděl. Já mi to jasný. Pošli. Panáčku. Tak. Takhle. Myslím si, že je jiná. Jo, je jiná. Na konci je 3048. To je hodně jiná. Ještě jsem zapnul lepší DDoS ochranu. Jasný. Jsem si uvědomil, že my jsme tam měli zaplou špatnou. Nebo jako ne špatnou, ale... takovou, která to řeší až potom. A ty tam zapnul tu, která... Lucky 16 originál, cus. ...se snaží odrazit, no, tak uvidíme, jestli to pomůže. Kanistr. Ale co píšou kluci, tak už to funguje, normálně to běží, tak by to snad mohlo být. Kanistr, vzpomněl jsem si na kanistr. Myslím, že dát i jako vykázačku všechno, viď? Jo. A vlastně ten rusák, co vlastně RP se mnou, tak to je DPčko a on vlastně šel venčit psa, viď? A on, já přijdu, dáme vykáračku. Říkám, tak doufám, že ten server pojede, viď. Tak jsme vlastně čekali, vlastně ten server byl zaplej, ale nepřipojil se na něj, na žádný. Tak jsme vlastně čekali, jestli se to zapne, protože tady všichni prostě nabíhají fakt k večeru, jo. Prostě oni jsou jak retardovaný, prostě mi to taky sere, že prostě třeba přijdu ve 3 z práce a prostě nemůžu si zarpit, jo. Protože třeba 8 lidí, jo, ale když prostě... přes den spím a vstanu třeba v 10 nebo v 9. V 8, to neříkej, ať nekazíme mládež. Tak oni normálně jakoby fakt prostě se sem připojíš třeba v 11 a máš tady třeba 25 lidí, jo. Kdy to bylo o víkendu, tady bylo se 29, jo. Takže pohodička. Akorát je to tím, že vlastně my jak to třídíme s tím, že prostě ty mladý hráče jakoby moc nepouštíme sem, tak vlastně nemůžeme čekat, že tady budeme mít v 1 nebo ve 12 30 lidí, no. A ono je to možná nejlepší. Jasný. A proto ono ani teďka vlastně, když si vlastně jak máš, jak ty si předtím zkoušel to, ten status, tak vlastně tady je někde runka, kde to je. Jak máš obecné OOCčko a tak úplně dole máš server status a na to, když vlastně klikneš, tak se ti to načte, že teďka jak jsem změnil IP adresu, tak ono ti to ukáže, že je server offline, protože je jiná IP adresa. Jo, takže to běží prostě. Takže už to jakoby běží normálně. Počkej, já se ještě podívám. Víš, jak já to zjistím? Zapnu Fifemko, abych ti tady něco neříkal. Jenom mi řekni, jestli to běží.
Ale, hned to zjistím, co to zapíná. Ne. Dostal timeout, chudák. Tak ukáž. Jo, už to běží. Dobrý. Už to běží. Tak jdem na server. Chudáci, tady si vy to vyhlasovali Fazmu. A... Bohužel. Jako Fazma je taky dobrá, viď? Jako. Je, no. To je super, jako my to taky hrajeme právě, akorát to nemáme s kým hrát, víš, protože většina lidí prostě tým řekne, že pojďte do baráku, jo, jdem ho chytit, já jsem to chtěl hrát vždycky tak, aby to bylo trošičku strašidelný. Víš, že prostě no. Fakt by třeba jednoho dostal nebo tak, a oni ne, oni prostě rychle důkazy a rychle pryč, víš, říkám, z toho pak nic nemáš, víš co, to, když ten top týpek, nebo ten člen umře, víš, tak prostě jak se tam lekneš, víš, ale těma, on umře, jo, je to prostě takový, nevím, je to dobrý, jo, je to hodně dobrý. Jero. Ale jdem na to, draku, už je půl osmí, tady ztrácíme drahocenný čas. Ztrácíme čas. Zatím, draku. Dobrý, zatím, měj se. Čus. Tak jdem na to, prej, je to jako dobrý. Taky nemáš s kým rád. Co se děje? No, to tak budu říkat, vole. Já to dám rovnou přes konek. Pravení? Neřvěte tady. Hej, Jenom potřeboval. Víte co? No vidíte to. Jste si odhlasovali Fazmu, viď? A ve finále stejně... Děkuji za follow, Matěj. Ve finále... Se to spravilo samo. Jak jsme si chvilku pokecali, nevíte na ruce, co ten dědek chtěl dělat, ty vole. Připomeňte mi to někdo. Policajti ho honili vlastně, to prd. Ne, ale my jsme na parkovišti, ne? Dead by daylight, Peťo. Jo, jenomže ten týpek bohužel odešel mimo hru. Ujel jsem, ty vole, jsi mě čapnul, že jsem jim udržel, ty vole, tu nasranej. A jo. Halo, je doma Kája? Halo. Ty vole, co to? Jo, tak tady se to už, já mám rollback, koukám. Pěkný. Dej to. Ach, dobře si. Ahoj. No jo, ale ty vole, to je sůla. Daný auto v dohledu. No prdele. Ne, ještě jsem neukradl žádný tady není, vole, no prdele. A co mám dělat, když jsem tady bez auta, ty vole? Navíc tady, když jsem nemám tady co dělat. Jejo. Jo, někdo. Už zafollow. Teď asi bude hodně kradených aut ve městě, no. Nebo ukradeno. Vole, že žádný nejede, ty vole. Čau, kreator. Já vím, že mám garáži, ale musím tam nejdřív doběhnout. Čau, soudruh. Komárek. Pane Komárek. To jak se jmenuje ten film? Na samotě u lesa. Hele. Jo, dej se prachy, dělej všechno, co máš u sebe. Fuck off! Co? Jo! Ty porchon, ty... Hajšle. Já neviděl, že se začne prát. Kretem. No, schodil jsem mi čepici a brejle, ty kretiny. Jak si to oblíknu? Ne, to nechci. Pruser. Jo, vůbec to.
Ne, a teď? Teď už jo. No bych to auto asi neměl radši vydávat, vej, tam to. Počkejte, v tom chodě jsem byl. Byl? Zdravím. Dobrej, vy se známe, že jo? Ano, pamätáte si. Vy mi nesete ty peníze, že jo? No, no asi ano. Říkal jste to? Že až vás příště uvidím, no, že dostanu. No jasné, dám. Já musím zaplatit nájem. Víte? Jo, máte nějaké hentie? Ne. Ne, ale co kdyby jo? Pohoda, tak máte auto, či jdeme moji? A kam? No však pro penízky. No tak já si, když koukám tamhle šerif, tak když tak vaším, no. No, dobré, mám tam to Mercedes na levo, tak jdeme tým. Okay. Na levo? Jo, hezky, můžu řídit? Jasné, jasné. Jo, že vy jste hodlej, tyvo, to abych nikomu, víte co, manželka auto se nepůjčuje, víte to? Aha, to manželka nie, ale je doma, no. Máte to odemčený? Košte, tyhle. Klíčky, můžu ho prosit? Pozor, děkuju. Jsou tam. Krou. No. Ty vole. Opa. Vy radši žihadlo. Vole. Bude tady stát dlouho ten krtěř. Pojďte, pojďte, pojďte doprava. Alebo, no. Kam chceme? No do banky. Jo. Čauzko. No. No a čo by dědo? To klouž je. No. Co já? No, čo jsi přišel? Dostal jsem práci. Co? Já, jakou? Jakou? Hlídat nějaký barák posraný, starý. A já no, jim na to seru, no. Víte co, já to... Prachy já jsem dostal, tak co? Jasné. Já vám to přispěl ještě kůdně. Dobře, já počkám. A ty kára. No, ale prostě zatáčí. Tak, hezky zastavíme, tak. A kurva. Ty toho si nevšimli. Kašleme, aby jsme neprovokovali. Policii. No, mám tuto obavu. No super, helejte se, já jsem to připravil také na parkovišti, víte, aby jako jsme nestáli na červen. Já děkuju. Jas. Kolik tam je? Ne, musíte počkat chvíločku, hned otvrdu. Já počkám. Nepospíchejte hlavně žádnou, víte co, abyste třeba žádnou měno, no to říkám ty vole, říkám pomalu. No, tak by otvrte. Ty korál, to je 50 no. Tisíc. Vy něco budete chtít po mně, že jo? Dám mi nějaký háček, nekecejte. Co? No je tě, proč plaskáte? To jsem rozmýšlel. No, co děti robí teraz v městě? On tak se flákať. Ne, já spíš jsem chtěl jako... Zlobiť? No jako... Ale jako, jste hodný, že ty peníze jako, no. Víte co, ale pořád je to málo. To jsi z něčo, co mají znuť, ukradnout, obchodík. Ty vole, říkám, to je pořád málo. Manka. Manka? To je vaše paní, nebo? Banka, B. A co s ní je, nebo? No, tuto samozřejmě se nechcem bavit. Ne? Ne, no, chtěl jste zavést? No, pardon. Ano. Pojďte tu trošku mimo, doleva, víte, jako mimo? Zaparkuji. Doleva? No, no, zaparkuji. No, no. Není problém. No. Kurva. Čo jste? Je to pohoda, pohoda. Chcem si z něco šmajznout, jakože. Pardon. No jasně. Hodně miliony, ty vole, co já furt s nějakýma drobákama, ty vole, jsem v životě nedělal, jo, jsou už oprdeli. Jasně. A kdybyste byli taky zlatý, tak já nemůžem jít, lebo já jsem policajt, ale dojde tatínko do města, víte, jako já musím odletět a dojde tatínko, tak on je hned tu. Jak odletím, tak on priletí, chápeme se, nevím, jo, takhle, rozumím. Aha, tatínko dojde, víte, jako. Jo, tak. Vy nemůžete, vy jste policajt, jo? Ano, ano, to by bylo. Takže kdyby něco, tak mě z toho vysekáte, doufám. Jasně, ale já odletím a přijde hned tatínko. Rozumím, rozumím. Tak tu počkáte, kudně můžete aj auto si nechat si na chvilku požičané. Ale jo... No, dobré. Klepety si vůl. Tak já priletím. Dobrý. No, to auto si vemete, nebo? Já si vemu svoje. No, dobré. Počkáte tu na mojho tata? Jo, počkám. Já počkám, pane šerif. Samozřejmě máte přednost. Děkuju.
No, neděkujte, pamatujte. Já můžu to auto, já tady mám potom keď tak on mi všetko hovoril, Jo, super. On sa bol potom Jake Smith, takže hneď... Jo, jo, jak by smet, ja vím. Hneď som smet. Ja si. No, teda tati. Pane šerif, haló. No šláva. Něco se vám tam rozsypalo. No, to bylo jenom skloté, v pohodě. Tam to dítě ne. Aha. Já si zatím zablbnu a... Hej, ty vole, ty kárak mi zaplací. Hej, co ty kola? Nebyly tam ty původní? Hej, Kellermane. What? Kurva. Kde jsou moje kola? Vole, kde je ten parchant? To vysvětlo. Musím ani vyseru, ty vole. Budu čekat zbytečně, vole. Mám jinou práci teď. Vyseru na to. Vyzvednu týpka. Hotovo. Ale pak si podám ty vole toho taxík, teda toho Michal. Dobrý. Tak dobrý. Já jsem chtěl jako, že bych rychle to auto uklidil, jako co, jaký auto. No dobrý. Ty vás jsem idiot. No ale kouknu se ještě na Passata, ještě než přijde týpek. Ten taky krásně jezdí. Tak. Ale mi se sere, že mi schodil tu čepici, ty vole. Tak. Aj, vyndy ho. Ah. Oho. Tomhle mě nikdo nemůže v životě najít, jako. Bravo. Ty vole, já to živou, tohle. Vole, jak to podředí pak na tu čtyřku. Je prostě... Ten zvuk ne. A kurva, dobrý. A, dobrý. Tím jsem ještě neskoušel už je tady stěch. Tam si jsme ujeli. Napiju se, René, Brambora, počkej. Teď momentálně. Ty vole! Ještě že utek, ty vole. Jak je, dobře, děkuju. A zdraví. Ahoj, Boring Group. Páni, jsi policajti. Pojedu ve červenu. Dřevy! Petr from Dragon. Petr from Dragon. Jak to mám za to? Za onačí do... To bylo bofous. Kurva, to jsem nechtěl slyšet. Že jsem budu počul dopravat, ty vole. Petr from Dragon, ty vole. A kurva. Hej? Hej? Tak, zdravím. Nej! Dej! Nej, nej! No, poprosím, vypněte motor, jo? Nemám. Myslíš, že mu ujedu? Taj! No, takže nemáte doklady? No, já ty mám doklady.
tak mi prosím vás podajte, jo. No, já vám nerozumím, no. No, tak podáte mi ty doklady, alebo ne? Tak mi podajte. Já nemám čas na tebe, kluku. Já čekal, že si řekne příští nebo patrně nebo něco pojede do hajzlu. Tenhle byl strašně otravný. Já mu ujedu. Válčný šok. Chyť si mě. Brantůní. Ten zasraný jak je rychlej. Hlavně se nerozbít, vole. Jeď, autíčko, jeď! Slyším zdvojeně ty velké hukačky. To by byla smůla, teď narazím na druhý ty vole. Kurva, to bude asi hodně nenápadný, co? A? Tak si se nepočítal. Tak to ne. Oni tě nejsou přede mě. Nechte mě, táhněte hajzlo. Koukám, že asi na banku nedojít je dneska. Vole, mi neříkej, že bych jim neujel, ty vole. Člověk to myslí s nima jako dobře, jo, myslí. Utíkej! Chodí mě policajti! Vole... Já totiž ani nevím, jestli mám papíry, totiž. Chyť si mě! Ale já se nechci, já chci rychle nabrat toho týpka a jet do hajzlu. Měl si tam... Tému. Ty vole. Načka, počkej, teď ne, aby to je prosím tě dělal. Ty krav! Au. Pekrten. Teď jsem to není našel v takové rychlosti, ty vole, jsou mrtvý, vole. Instrukce pro vodiče. Vypněte. Au, boj, boj to. Au, boj to, boj to bolí. Co bolí? Taky kryté mi jde do cesty. Co bolí? Eba, hrudní. Vyhledy vám zuby, nebo proč tak mluvíte? Hrudní. Koleno. Prvěl. Dejte tomu kryténovi do trošky, co mě prvěl. Magore, uha, to bolí. Kolego, že existí tady stav. Jestli je tady stav? Zavolám asi EMSka. Jo, bolí to. Jo, prdele. To byla šlupka, ty vole. Au, ty vole. To vám byla šlupka. Kurva. Jo, kreten, co mi měl do cesty, dejte mu pokutu, hajzlový. Měl do protisměru. Haló? Pane strážku. Jo, sekundu, za chvíli jsou tu doktory, jo? Jakou? No, co to, jak to se mnou mluvíte? Sekundu, jo?
Jo, půlku jenom. A která tetěřa mě seděje, že se ho naháněl. To jste vy, ty kretény, jau. Utěkl, mistra. Co to je? Jo, tak taška. Prolek noha, ne? No, je. Kurva. To byla rána. Jau. Pánové, v autě mám bombu. Já chtěl jsem jít na banku a řekali jste mi to, ale doufám, že budu začen. Ty kotek je zás. Ježiši, no tak polep, tak proč jste mě jenom jaké náděli, kreténi? Proč jste mě takhle? Proč? Já se ptám, proč? Fuj. Fuj. Hej. Co jste jedl? Vy jste jedl s nás fazole. Ne, proč jste mě takhle hodili? Mně se to nemuselo stát. Co jste ujížděl? Já? No. To jsem nebyl já. No kdo jiný? To má ten jednoruký. Jednoruký? Je, ty vole, kvůli tomu jste mě museli rozmašírovat auto. A skoro mě zabijí. Proč jsem už tak tady, pán, měl dopravní nehodu. Bubu. Ale bolí vás něco? Jo. Co vás bolí? Všechno. Oni vám neřekli, že jsem byla autonehoda, čo oni se? Řekli. Ale tak bolet vás může cokoliv. To je pravda. Trošku mi to škube takhle v nose. Hlavně v té třetí, že? Ha, jako fakt vtipný policaj, vole, jo. Myslím, že je hůžný. Haló. Ty vole, naražené. Hele, jo. Co dáme zlou, ne. Mám to přijde jako, že byste tady jako piknik, nebo co byste tady chtěl dělat? Žebra. Ne, já prostě mě bolí ta noha, tak jako by se omlouvám, že tady sedím. To je asi to nejmenší, co bysme tam mohli dát. Mě napálil, bolí. Ne, ty krtény jste mi tam vyjel, syne. Pomůžete mi. Paní dok... Jako vylezl v sajku, jo? A doktor Karty Vajžnů. Ne, bylo to jsem jako vyspětížila přeci. Jste neviděl, jak jsem kulhal, co s tou? Tak to se dím, že jste se vůbec zase dokulhal jsem. No, já taky. Máte nějaké nadměrné schopnosti? To si nemyslím zase. Máte takový jižní ruce přes ty rukavice. Slečno, chcete pomoct? Ne, ne, děkuji. Ok. Skoro jsem si myslel, že už jsem mrtvý, jsem nebý. To mám viděl, no a pak jsem se kouknul tady na to policajta a vím, že jsem prdeli. Pane, mám najít zuby. Já je mám v puse. Já tam potom přijedu sám. No můžete mi. Opatrně, prosím vás, tam se mnou, jo, opatrně. I vás, kam to bolí. Já vás nevyklopím po cestě. No, neříkám, abych nevyklopil já vás. Já si vlezu. Tady tudy. Nemůžu tudy. Já chci tudy. To jsem jiný frajer. Tamhle z boku, vole. No pojďte mě. Paní doktorko. No? Mě nějak blbě od bříška. No tam hlavně nepozracujete celou sadetku. To ne, ale spíš jako střeva nebo... Hopla. Myslím, že budete mít co uklízet. No. Promiňte, paní doktorko. Otevřete dvířka. Vytlačíte pacienta. Jo, to bíhlo. Na vás takhle stichnut nosítek.
Ne, to oni přijdou. Nejsem moc těžký, paňko. No i tak, jako to se to může, jo, jako, víte co, pronesu, člověk se pronese, víte co. Tak, teď jsem si mal rozbil hubu, teda jste mi málem rozbil hubu. Tak, já vás opatrně přinesu na... Paní doktorka, tak potom ano? Ho můžete prepustit, jo? Ho ošetříte, jak bude v poriadku. Ano, můžete a... ho prepustit. Jo, jo, jo. Dobre, máte se. Máte tu ještě jednoho kolegu. Já... Jo, dobře. Tak co je to se mnou? To byl náraz, vám povím. Ty letěli, jste koukat, paní doktorko, promiňte. No na to, že jste byl auto nehodu, jak jste nějaký ukecanej. No, já jsem měl totiž bezpečnostní pás a to má 6 airbagů, víte? To nejvíc, nazdar. No, taky já vám zrengenuju tu... Nevím, jestli ty vole... S tou bůhračkou, víš, jak to tam kuckalo dělal. I co? Co budete dělat teďko? Můžu se zeptat? Že vám zrengenuju tu nohu. Vy mi zrengenujete nohu? Promiňte. Máte jí nějakou pomožděnou. Doprve, tahý. A jde pryč. A jde pryč. Haló. Paní doktorko. Tahni! Tahni! Dobrý. No, dobře vy! Můžete mi vysvětlit, proč jste jí plásal zrovna na mém křichtě? Au. Na tom tak se dělá, víte? No, jasně. A chtěl jste, abych ji odehnala, tak... Jo, no, to známe. Já vám teď pomůžu sundat boty a kalhoty, jo? Jako hned teď? Nechcete zatáhnout závěs nebo něco? Víte co, já jsem Peter from Duncan, víte? Jsem zapomněl. Jsem fotbalista, ne, opatrně. Jo, vy jste fotbalista, tak to jo, tak to nebude, kalhoty. Já s váma budu zacházet jak s největším. A boty. Počkej. Boty a kalhoty. Pokojná. Jo. A to je všechno? No, jako co jiného byste chtěl? No ještě tam je taková maličkost. Máte na mysli trenky? Vy jste šturevaná, že jo? Tak ty si můžete nechat, při rengenu je nepotřebuji sundovat. Ale co když jsou z olova? Je pravda, že jsou takový trebský? Opatrně, prosím vás. Ať vepředu je mapa a vzadu škrtátko, víte? Jo, aha, tak. No. Hlavně, prosím. Šmada, to vydává zvuky, ženská. Nebo to jste byla vy? Ne, to se nebyla já. Ne, dobře. Mám pocit, že ani ten přístroj to nebyl. Ne, tak to bylo asi něco ve spodní patře, co? Tady operujete, jo, na tomhle patře? Na tomhle patře, říkám. Jo, to jako jo, ale říkal jste, že to bylo ve spodním patře, říkám, že o žádným spodním patře nevím. Já myslím jako ve spodním patře, jako v kalhotech, vítej. Aha, jo, tak jo. Vy s tím naděláte i Máme fakt vrtačka, ty vole. Pořizuje snímky. Jsem zvědavý, co by myslíš. Co asi na to je připravit? Tohle ne. Co bude teď, paníko? No, musíte chvilku vydržet, já teď koukám na tu vaši nohu, jak to vypadá. Jo, no, už jste něco zjistila, nebo chcete poradit? Ne, nepotřebuji poradit, ale třeba vám budu muset amputovat, co já vím, že? Prosím. Vy nemáte zdravý hovno, že ne? Hoj, Luky. Možná ne, ale rozumím. No možná určitě ne, jako co melete, ty vole, jsem si jenom narazil, ty vole. Hlavně mi neříkejte, že jste zlomený v krčku nebo v něčem takovým, protože bych vám musel dát potlabně. Přece byste se mnou nechtěl prát, jste po autonehodě. A i při autonehodě člověk může přijít o nohu.
No jako, když rozlejte bahno, můžeme to dát v tričkách. No dobrý, tak nohu máte jenom naraženou, tak je to v pohodě. Všechno sedí tam, kde má, jo? Na to neumřete, nebojte. A všechny nohy jsou v pořádku, jo? Jo. Ty jsi jistá? Je naražená, no. Co? Tak jako jo. Naložená? No trošku jako natykla je, no. Tak já vám na to dám mastičku a obvážu vám jí. A pak se ještě podívám na ty žeby. Jo, aha. Ale hlavně opatrně, já jsem ochtívej. Vy už jste zapomněl na to, že máte i pomožení žebra? Vy jste doktorka, ty vole, co já? Jako, já jsem očekával, že budete trošku jako jinačí Speedy Jones, ty vole. To je furt samý to, tady se mnou naškujete, ty vole, v trenkách mě tu necháte, ale že ty vole, zima tady jak prdeli. Nikdo a nic mě tady nezahřeje, ty vole. To pardon, co mám asi dělat, když tady ležím na stole, jako mě se chtělo. Pardon, to uschne. Počkejte, až mě se bude chtít. No, jakože byste jako tady, jako přede mnou. Ale jděte. No, líbilo, no. Že váháte? Na co čekáte? Máže pánovi nohu masíčku. Opatrně. Hlavně opatrně. Přijměte kukecenýho člověka po autonehodě, jsem v životě neviděla. Čeho? Já vás asi fakt slyším. Mám na sluchátko, vítej. Já. Že tak ukecanýho člověka po autonehodě jsem ještě neviděl. Čo? Víte, co já všechno viděl, paníko? Já viděl třeba žábu mlátit pěstí tvoje do skály. Já viděl hada zvracet. Dokonce jsem viděl jednorožce chcát v barvách trikolory. A je fakt, že takovouhle úzkoprsou sestřičku jsem taky ještě neviděl. Pardon, doktorku. Každý říká, že jsem sestřička. Bože. Strašně šeptáte, ty vole. Vy strpíte samomluvou nebo mluvíte se mnou nebo? To já se radši povídám pro sebe, víte. Pro sebe? No, jasný, no. Aha. No, a co jste si odpověděla, nebo? Ne, nic? Jsem si neodpověděla, jenom teď si říkám, že vám sundám ještě tu bundu. Pardon, co? Že vám sundám tu bundu. Co si sundat? Co děláte? Pozor, ty upadnete ještě. A co, že vás vědí, jsi říkala? Říkám, že vám sundám tu bundu. Ha? Děkuju. No, a tu mikinu taky, nebo tu si můžu nechat? Všechno sundat. Jo, aha. No, nebojte. Tu řeknu. Yeah. Já trenky nemusíte, samozřejmě. Ty by možná ani nešli, víte, oni už jsou tam hrozně dlouho. No, a co teď? Teď budete koukat na co? Tak koukám na vaše sexy tělo. Ne, pardon, já... Keci, to známe, to ne. Já vám udělám rentgen. Ty vole, to už jste dělala, my. Ale nohy, to je trošku... Aha. A nebude to bolet? Je, ty vole. Vaňko, opatrně, můžu z toho dostat rakovinu, ty vole. Vy s tím tady šermujete, ty vole, jak... Pokud už ji nemáte. Vy jste jak z Laser Game, ty vole, tady furt, ty vole, na mě září, vy tady ozařujete, ty vole, budu svítit, až vylezu ven, ty vole. Co to herno, jestli je tohle? Ženská, ty vole. Tak víte, když budete zářit, tak se nebudu stávat autonehody, protože vás každý uvidí, že jo? Jenomže já za to nemůžu, oni by věli do protisměru, vy, a máte špinavý ruce, to si napíšu, musí stěžovat. Hlavně, že máte rukavice, ty vole, a ruce od asfaltu. Tu levou. No. Bez komentáře radši. Co? Ne, nic. Bez jakého inventáře, co to byly ty? Ty je furt, co vrátě sem a tam děláte průval, mě je tady zima. Ne,
Ježišmarja, kdybyste aspoň přes mě hodila deku, ty vole, bo něco. Nebo sebe. To z Mariore, děkuji za to. Když budete dlouho štvát, tak vás dám na baras ven. To nesmíte, to by bylo to mučení, víte to. Jestli pak jste udělala hyperkratovou tu přísahu? Hypokratovou přísahu? No ale říkám hyperkratovou. Kuzofou. Jo. Jsem zabňoukal jak Láďa. Co ví? Možná do prdele se napsal. Nalomené ježebra. Aby to nebylo takový jako. Tak co, všichni, co tam vidíte, ty vole? Do toho koukáte, ty vole, jak dole a... Tak. Zambo, děkuji za kifnutý profil. Máchalík dostal. Děkuji. Prosím. Děkuji, nic, Zambo. Máte nalomené dvě žebra. Na co jste přišla, jak jako? Tak asi vidím, ne? Tam na tom vidím. Jo, paníka se koukla na fotečky, no viděla jste tam ještě něco? Viděla jsem jenom, že máte nalomený žebra. Dobrý, no se ptám jenom. Jestli jste tam neviděla třeba i ten řetízek, co mám kolem krku, víte co? Tak jenom jsem jako takový bonmot, no to je jedno. No a co s tím? Vošáte si to aspoň, abyste viděla, jak je si to, jako třeba, jestli potřeba něco dělat, třeba zdrátkovat. Nebo šát nebudu, protože... Nebudete? Vaše chyba. Vás by to asi rozptylovalo. To by pro vás byl jiný istorm. To je jako v anglický bouře, jako víte co. Jsem jako vtipkoval, ježišmarja, ty ženská. Vy jste nejte vtipu, Lukaši, co? Co? Ne, měl jste Rachovou. Mě to cítí trošku. No, jako, tak jako proti gustu, žádný disputat. Paní doktorko, nezlobte si, ale tam nemám běžel nějaký myšák. Tak ho nechte běžet. To je normální, jo, to je nějaká, jo, to je laboratorní. Aha, tak tu řeknu. Tak jako jestli s tím máte problém, tak já klidně vemu vás, že jo, na pokusy. Co to je za mastičku? Doufám, že to zase není Surfy 12. Po tý mám vyrážku. To je na bolest, víte. Jo, na bolest, jo. No. Já že se vždycky potom poseru, víte, když dostanu Surfy. Tak co? No opatrně, a smrdí divně, že jo? Počkejte! To už prosím. Teď je to už pokud. Už stačí, dejte ty pracky pryč, ty vole, máte ty nechty, ty vole, lochtavý, ty hrůzný. Teď mám rukavice. Zambaladin daroval Pixelovi další osoba, Zambaladin, díky, Pixele užívej a velký hypens pro Zambaladina. Cože máte? Opla. Hop, to jste byla vy. Jo, no, víte, jak to lochtá s nima, vy. Si to zkuste sama. Ty vole, už mi zase bolí břicho, to bude ta mastička, ty vole. Takový slaboučky, co? Já to jste byla vy teďko, já jsem viděl, jak jsem vám zavlnil kabátek. No, tak to je všechno. To je všechno, to je celý. Se musíte bát. Já se nebojím, vy se bojíte. Máte nějakého příbuzného, který by se vás mohl vzít domů a pečovat o vás, nebo... Ano. Jo, a je tady? Ne. No, my si ho rádi vezmeme. Ne, ne, já tady musím, že jo, ještě aspoň týden ležet, že jo. Vy si ho vezmete, pane. Ne, já si ho nevezmu, já už jsem žena tady byl. Taky může ležet. Tak si ho odveďte, protože mi už něj klepne. Dobře, hned si pozvím. Já vás klepnu, počkejte, až to vyndám, tak vám to tam, hodím vám to kolem krku. No. Takhle ukleceného dětka jsem životě neviděl. Všecká jedna, už se můžu oblíc. Taky jsme to zjistili takhle, no. No, je to zajímavé. Se můžu oblíc aspoň, nebo co?
No jasný, jasný, pane, oblečte se a tady pan, vás třeba panu policistovi. A proč? Já nevím. Mně se něco tady líbí. No, ty mi takhle naposere život. Takže byste mi laskavě to. Jste mi ho posral už dost, takže. Psychoušek dostal moc za malení na předpůl. Za poděku. Čau. No tak, že byste mi to, tak mi bolí tyhle aspoň, ne? Je, ty vole. Ženská, ty vole. Pardon. Vole, ty koukáte, jakýho chlapa jsi ještě neviděl, co, ha? Mám teď nikdy ležela zmuchlená ryka. Já se omluvám, já jsem na mladší. To jo, ty vole, kolik vám je, 40? No dovolte. Oh, pardon, vypadáte tak. To se vyprošuji. To si můžete vyprosit, co chcete, jestli vám to bude něco platný. Botičky. Hlavně mi ho prosím už nevracejte. Botičku. Nebojte. Au. Já už se nevracím. Si můžete vyprosit, co chcete. To musím... paní doktorko. To nemusíte. Jo, to nemusím nosit, tak to je to tady. Ne, ne, ne. A myslím, teď nějaká léčebná pomůcka. Pardon. Tak jestli se sám za sebe stydíte, tak to můžete mít. Ale nechte toho, jo. Mluvíte jak sabot. Okay. Všechno se... auto nehody, všechno pane, se... Prosím. Žádný auto nehody. No, vy už radši žádný pacienty. No, já no. Se že vy jste dřív dělala v tom, že jo, utyče. Máte, no. Já jsem si všiml, že máte takový jako ruce už na to. Už si ho odveďte, prosím. Už si ho co? Vyndejte. Tak děkuju moc. A nemůžu třeba, že bych si tady položil třeba slepák nebo něco? Nenašla jste tam něco takovýho? Cože byste? Slepák nebo něco? Nenašla jste tam nic? Ne, já jsem to nenašla, pane. Ne, třeba nebo roztřískanou páteř nebo něco? Že bych tady položil. Ne, ale jako jestli o to máte zájem, tak příště vás odvezu do márnice, že? No to příště mi to bude hodno platný, víte? Třeba rakovinu nebo něco. To, nebo zhánět brutální nějaký appendix. Ale víte, že tady děláme ty pokusy, že jo, jak jste říkal. Víte, že mám saturaci na 43. Jo, a to jste přišel jako jak? To jste jako nějak vykalkuloval, jo? Čumíte, co? Aha. Jo, to se třeba člověk musí položit hodně dlouho v nemocnici. Prosím, nechte paní doktorku pracovat, máte i dalšího pacienta. Já si myslím, že už kde? Měli jet, že? Jo. Tady ten, z kterého jste strazil. Ten srazil mě, vás bohužel, no, že jste mi měl... Hovna, on mi tam jel. Bohužel jste na vás, tak jste... Ještě bokem, ty vole, pak chtěl jste umřít, ale víš, že má fialový brejličky, ty vole. Je přesně ono. Jsou ty mladý, vole, co mají nasazí růžový brejle. Já nejsem jako nejmladší, ale dobře. No, ale blbej jste dost. Cože? Co asi? Takhle mě člověku do toho chcete umřít, vole, pitomče? Jsme mohli být všichni mrtví. Prosím. Drzej, pane, na strážce zákona. Strážce zákona se tomu nějak nevyhýba. To je strážce zákona, který mě vyjel, víte, a mohl jsem být mrtvý, víte, proto. Jo. Jo. Proto vy jste vyjel do mě, že? Jak vy bychom máte pěkný růžový auto. Co pak do vás, ale tady do paníky, jo? Růžový auto byl vyhozněl šrot. Bohužel, protože tohle kreten polevěl mi do cesty. Bohužel nám zabírá parku ještě. A jo, tak to se nezblázní. Tak děkuju, tak hezké jednou, chlapci. Tak se mějte. Kolegové, to si jo, pardon. Tak, jo. Paníko. Já myslím, že ho můžete drapnout do ruka, můžete hodnout. Paníko, děkuju moc, mějte se krásně. Já se zase... Já se s váma rozloučím a poděkuji. Děkuju moc. Já, to jak se přičučilo, ty mo, viděli jste to, ty mo, mě volí se tak Bernardy. Saturac, ty mo, už je pozdě. Já myslím, že tohle by viděl. Myslím, že by viděl. Ach, jo. Dobrý den, dobrý, dobrý. To jste vy, pane. Dobrý. No. Smith, víte. Jak by jsme, no? Pane, jak by jsme, tak jak by jsme, jak bych vám to řekl. To se stalo. Představte si, já jsem normálně se jel vozem. Normálně, jo. Předpisově. A tady nějaký šerif by měl do cesty. No to jsou ty kokšo policajty, však to vám... No povíš, a já měl nehodu a zraněný jsem. A teď tady fréři mi říkají něco, že mě budou to. No, ne. Nejste právník třeba? Ne, já jsem přišel za vámi, lebo vás, lobom na vás poslal za vás, jak se to poví. Proč koktáte, nebuďte nervózní, co to je do policajtí?
a je samým policajtom. No, na za vami poslal váš syn, Smith. Hej! No, poznáte ho? Hej, jak by Smith? Vy? No, dobré. Tuším. Ten jeho tatík, víte ako. Pánové, ešte tak si to povykladete potom, teď máme iné řešení. No, ale však, dobré, počkajte. Kladu odpor! Kladu odpor, chci a chci právníka, gumový medvídky a chci kafe, čokoládu, chci psa a v nemocnici jsem si zapomněl peníženku, musíme se vrátit. Stojícího šerifa. Ne. Co ne? Co jsi dělat ty vole s tím bazbekem v ruce? Holoubku. No to nechtějte vědět, pokud nebudete dobrovolně. Ne. On to jako, jako do zadku nebo? No pokud máte zájem, není problém. No já si myslím, že jen to, že se to dá jako vyřešit domluvou pan policajt. Já na toho hledem. Pokud no, pán půjde normálně do auta, sedne si... Ježíš, pane, si to za stolik nestalo, ne? To, nemůžete to vyřešit hlubokým to? Opovržením, jenom? Bohužel to nejde. To nejde? Ne. Prdě, ale za války tu šlo. Já vám to vybavím. To je možné. Pojďte, pojďte s nimi. Čau, klouzočku. Moment. Co? No. Co? S vámi a vybavíme to, okej? Okay? No tak jo, ale já nevím, co chtějí, ale o mě... Pane, chci říct, že pokud se budete... Budete spáchat nějaký trestný čin. Prosím. Tak vás sebereme tak, jo? Jaký trestný čin? Co to melete? To je můj známý. Měj se tome. Jaký trestný čin? Já jsem si spáchal, tak jsem měl na červenou. Za to se nestřílí a ne to ne. Skoro nevraždí autem. Za co? Takže jste jel na červenou. Za únos. Jste ujížděl hlídka. Co? Já tak jsem to vzal parkát na červenou. A kvůli tomu jste mi rozsekali auto, a jste mě nezabili, jo? Chodíte bokem. My jsme vás rozsekali, vy jste ujížděl při trafik stopu a pak jste to napálil do kolegy. A proč asi ty vole, když jezdí v protisměru, pak ho jednou vylízaný? No dobře, tak jdeme no. Dobrovolně, nebo jak to vidíte? Tak kam jdem, nebo co, to nemůžeme vyřešit tady, nebo? Nemůžeme. Proč ne? Já chci. Já nechci, tak jdeme. Ty vole, ty je zajímavý. Chce, já nechci vole, no, já nechci vole, chce vole. Lebo já jsem tam nemal jako dostat, víte jako. Prděli. Prosím? Můžeme s vámi, že oba já tam můžeme jako dostat, víte, jako já jsem pešel. Já myslím, že to tak daleko není, že vám to aj to... No, víte, jak se to kouhlem, nemám problém, jsme ho... Čau! Já jsem si šel přečíst, co tady všechno je, koukám urologie, radiologie, tam budu taky muset, a na ultrazvuk. No jo. Co ládě je online? Čau! Projděte, není to tak daleko, no. Máte tady důle, přes pár... Já jsem už starý. Pojďte jedno. A můžu jít dopředu? Dobrý vole, tak to je vtipný. Takže nemusím, jo? No zkušte. To je dobré, že mi lichotíte, jakože... Ale to sretneme se v CPZK. To tady máte hezký. No helejte se, co kdybychom to vyřešili takhle mezi sebou. Nehoukejte, vypněte to, ty vole. Tak 10 tisíc by to spravilo. Tak jo. Chcete to cash? Jako nejlepší by to bylo v pokutách, víte, jak prémie. Jděte do prdele, tak dostanete ty vole desítku čistou, ne? Jaký prémie, ty vole? No, teraz mám taky malý problém s očima. No, dobře. Budete mít brzo i modrý koule, vole, si mi budete zkoušet ještě chvíli. No tak co je, chcete tu desítku nebo ne? Nevím, vidíte si to tady s kolegou, to jeho případ. Ty vole, řeknete, že jste mě pustil, že jsem to vysvětlil, nebo něco, ty vole? Budu jste mluvit se starostou. To je blbý, co? Jak se to otvírá pomalu, tyva, to tam někdo dělá schválně. Koukejte, už jsme mohli mi dávno vyřešit, máme si desítku a hotovo. To se tak neotevře, věřte mi. No jo, no. Já jsou to starší bříže. Už. No. Trošku ještě starší, než bych čekal. Prosím vás, nezajištějte tam, nebo už nevíjede potom. Počkejte tady. Já počkám. Tak pojďte, vystupte, pane. Tak řeknete, počkejte tady, vystupte, ty vole. Tak co, chcete tu desítku? Tak půjdete sám. Kam, já tu mám u sebe, ty prachy. Tam dole. Co tam dole? Co máte dole? Počkejte, žádný uchylárny, jo? Sladkostí. Co to melete, ty vole, jste ožrali, nebo co? Chcete tu desítku a zapomeneme na tu. O, tak to si vyjďte s kolegou. Ty vole, tak jste blbej, tak co si zeptejte, ne, ty vole, co, jakmile uděláte zápisy tu v hajzlu. Ale poté, pane, jdeme.
Ach jo. A? Jsem viděl, jsem vidím své auto. Co je, ježiš, nebuďte hysterický furt, ty vaj. Chcete si, že třeba budu utíkat nebo co? My věku, chlapi. Tady Echo 26 jsem s prdeli. Starším panem v CPZ-kách. No běžte. No víc se snažím, ty vole. Tady doprava. Na pidi stanici. Tady potom. Prosím, a proč sejím? Teď to není nutný, ne? Teď to můžeme řešit hned. No chate, pane. Co? Oblejdu, vole. Auto nehodu. Prdeli. Tak já se tady zapíšu. Co mám napsat? Echo 26, kolega je ještě v nemocnici. Já tam napíšu, že jste kretin. Co? Jo, víc jsem tady, ty vole, furt. Tak asi pojďte první, ne? Nebo myslíte si, že mám klíče, vole, nebo co? No vidím, jsem odemkal. Arči, já tam nechci chrápat. Ty vole, ty je lepší, než spát pod mostem. No, to si asi nemůžu vy... No běžte. Já chci nějakou z postelí. Vy tady je postel. No jo, jaký chytrej zase, ty vole. Pane, chcete být ve 30 major, co? Já si vlastně vše prohled. Prostě já nešajte na mě, ty vole, jsem na to alergický. Nešajte na mě, říkám. Pane. Co je? Ty no, prdele, nebo já ulešajte mě. Ale já jsem lochtivej. Dobrý. Dejte pokoj. To se nedá vydržet, ty vole. Králičko. A vidím. Chvíle jeden. Ale on měl ještě u sebe zbraň. Zbraň? No a čau jako, vole, výjímá ty taky. Registrovaná, že? Jo, tak mi dejte papír jako registraci a zbrojní průkaz ještě, pane. Sežral ho pes, totiž. Minulej týden, já jsem mu zapomněl na granule a ten parkant by to sežral. Na to se musí registrovat nějak nebo co? No. Na to já nevím, že jo. Já jsem byl v armádě a myslím, že si nemusím nic registrovat, ty víte co, já jsem měl všechno za kulomety v ruce. Kromě svýho, samozřejmě, víte co. Na něho máte taky zbrojní průkaz? Ahoj, bohumický bys. Prosím. Jestli na toho druhého máte taky zbrojní průkaz. To si píšte, pane. Víte, kde já se mohu všude musel ukazovat? Jsem ho rozmutal z mojí, hodil jsem ho holkám kolem krku a byli moje. Můžu se jednám dávnou. A ještě poté na kusíček. Nom. Prdeli. Já děkuju. Hej, psím. Co? Poslouchej, ty, slyš. Ale kompadne. Víte, to, vole, to byla síla. Víte, jak mě tlačilo bříškovi, pitomče? Pojďte si. Fáci, nemůžeme se nějak domluvit rozumně, jako lidi. Měj se, draklesi. Děkuji za chlup. Tak co? Tak jo, nebo ne? Já čekám už, ty vole, tady stojím, ty vole, už jsem tady vystál důlek, ty vole, to asi bych chtěl zatím. Tak se lehněte kludně. Paní doktorka říkala odpočívat, tak se ti vlehněte. Je vedle, jak to jedle, vedle. Má se tam jít kouknout, že ti už není v pohodě, nebo? Nebo určitě na vysvětce. No nevím. Pane? Ne. Tak co, nemůžeme se nějak domluvit? Prosím vás, když ho potom vyvezeme z celý, tak bychom ho mohli dát kartáč, vedro a nech si obíjet tu podlahu. Vole, to je dobrý tady, nápad. Na to, co tady kolegové... Víte, jakože to zatovalo. Nebo to před posobě, jakože než odjede z celý uklidit, to je pravda. Nemáte náhodou vyřešit můj případ, vy dvě telata v modrým. A my ho budeme řešit, ale... Tak šup! A budeme to VPPček. Prosím? Jak kdo to bude řešit, ty vole? Mějte telefon, já mu zavolám. Prosím. Ještě musíme počkat na kolegu, která to zramoval. Ten kretén, co do mě naboural, no, ty vole, to já zažaluju, to si připravte. To je nepřiměřený násilí. No ale víte, že jsou všadě v autách kamery, takže bude vidět. No tím spíš, to jsem rád, že to bude vidět, tak mi tam vyjel do cesty kretén. Co kdyby na tom chodníku byla ženská s kočárkem třeba, že jo? Aha, teď buďte chytrý, no, oba.
No, tak byste ho srazil tak, či tak jsem se díval. Ne, vy? Vole, já jsem se dostal na silnici, vypakoval to vaše, ale tak to šerifský auto. Já vím, ti šerifové jsou taky větší dacaní, no, než normální policajti, ale... No, oni se toho nebojí, no. Nebojí, no. Já víc nechápu, proč jsou všichni jak máničky, ty vole. Bych vás ostříhal, ty vám všechny cetínko, že jo, chlapci. Jako tady policisti, ne jako vy. Tak co je, ty vole, kdy to bude, ty vole? Já jsem diabetik, potřebuji si vzít léky. Aby ty léky nemáte, ty kabele vzadu. Vy jste nějaký chytrý, ty vole, nebudete vy policajti. Ne, to se vám zdá, že jsme nemožka. Tak šu. Tu za follow. Jo, takhle. A tady ten zelený zná někoho, kdo umí telefonovat, co? Ano, přesně tak. Je mi to jasný. Jak dlouho tady jako budu vyset, ty vole, tady? Tak mi aspoň pojďte ukázat tu vaši službu, když už se tady musím bolet slávat srdce. Ty vole, to je život, ty vole. Ach jo. Co za follow? Já. Sekretér. Já jsem hlubanou. Se nesmíte, pitomci. Se vám může stát taky, pitomci, nesmíte se. Že si blbě sednete. Ahoj, Avenger, zdravím. Jo, to se mi taky párkrát stalo. A pane, co máte vůbec v té kabali, co máte vzadu? Prosím? To, co máte v té kabali, co máte vzadu? Kolegovi z toho kuřeně prehodal. No, jakože vy, jako myslím, ale když říkali, že nemá léky. No tak když jste ho prohodával... Jste jaký chytrý, ty vole, nejste k tomu ještě posraný, vyzelený, vole. Pojďte sem a podívejte se, ty vole, přerazím ruku, už se to šálíte. Nebo chcete to vidět? Páneček je nějaký ostrej. Chcete to vidět? Já vám to ukážu, co tam mám. Koukejte. No tak to jsem se... Pozdravuji osoby. Chcete to vidět? Ale zavřete oči. Ne. Tak ti dobrý to. Neblbý. Koukejte, chlapci, ale to takhle postavíte. Je. Uí! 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 Mě starší šipte, nevím proč. Ja! Ty vole! Dobrý čau! Dobrý čejo! Ty kurávo, to furt cílí, ty vole, kam to... To tady lítá tu. Jejo, dobrý čau! Prosím? Vy se tam nebojíte u toho stát. Ne, to, víte, co to jste, do 200 v hajzlu, chlapci? 200? Pane, však ho se nebožebá, čak bravo, že bývalý veterán. Přesně, koukejte, a proto tady mám ještě jeden, hele, to potom jste koukali. Tak tomu. Mě zajímalo, jestli to lítá v té budově. A tak to toho prostě uvidíme asi. To zapalo. Vole. Hele. Jo. Hele, to tam nahoře asi budu mít radost teď, co? No. Jo, jsem netušil, že to tady, já myslím, že se to tady odrazí a ono tady jdoura, ty vole. Hoře, pojď jak pojď, kdo dáhá, jestli bude to tady teraz opravdu presrám. No, stane se, no. Tak co, chlapci, kdy to bude, ty vole, já už mám hlad, ty vole, že bych vypil mrtvýmu oko. Tak se najezdě. Jste nějaký chytrý, myslíte si, že se mu nosím co, ty vole, svíčkou s knedlíkem? No. Pane šerif, dejte mu najezd, ne? Věc, no, když já vám dám, pane. To je sportlaň. A co máte, dobrý, jo? Nevím. Co chcete, hamburger? Tak počkejte, na vaší počest, já vám tady ukážu takovou věc. Nejmáte. Pozor. Že pozdravuju šéfa! Ty vole, ta jedna si lhala! Veď tam iba jedna, a jo. A nebych na ní nastal jako... Nebyl to. Nebo pojedem zase za paní doktorko.
to materika to nebude zase robit. To. Chlapci, já potřebuji, mě stojí kšefty, pochopte to, a nejenom kšefty, když tak vzpomínu na paní doktorku, ale mě stojí fakt kšefty. Tak nemáte no. Vzít jak prase. A proč jste do mě bourali, vy pitomci, tak jste mohli zatrubit, ale viděl, že jdete po mně. Jak to vypadá s tím kolegou? Nevím. Takovej na hovno, no. Tak to prosím zjistěte. Tady člověk by vystál důlek, ty vole. Byste tady měli aspoň televizi, ty vole, nebo něco. Ten kolega od čerifu, který byl v nemocnici. Jsem vzal ten hippie, ty vole. Prosím. Tak tu tak, dědek mladí, jde mu zobrat kýbel, kartáč a mohli zatěrat bez podlahu. Mohl byste mu dát, no, než bude. Co? Co si tam šuškáte vy, modrý hlavy? Když se to rozvíte za chvilku. Už jsem zvědavej. A jsem jako zadržený, nebo jsem zatčený, nebo jsem obviněný, nebo... Co? Zatím zadržený. Zadržený, super. Myslíte, že byste si mohli na mě víc zakřičet, ty vole, pač, já jsem nedoslýchavej. Já nerad křičím. No a já vás blbě slyším, vidíte? Pan kolega vám to všechno vysvětlí. Já vás poprosím. Ustupit ku stěně, čelom ku stěně. Prosím, musíte mluvit nahlas, já vás špatně slyším. Poprosím vás, čelom ku stěně, ku záchodíku. On furt šeptá, vole. Mě si máte teď na záchod. Já vás špatně slyším. Tak si běžte, kurva, ke stěně. No super, no vidíte, no vy jste hezky uměl zavolat teď. Pardon. No zdraví. Ku stěně, který stěně je tu? Tady k ní, nebo můžu tady, nebo? Vy se mě bojíte, nebo co? Šelem ke stěně. Jo, dejte mu, ještě jednu budejte. Já vás poprosím zpátky ke stěně. No, já myslím, že bude nějaký zápas, já jsem si chtěl koukat, ty vole, jsem chtěl z 20 na vás sedít. Otočte se ke stěně, čelem. Čelem ke stěně, a to mám čumně rozdíl, nebo co? No, chvilku. Se bojíte, abych vám něco neudělal, že jo? To? Nikdy neví. Člověk nikdy neví, jo, to nejdu. Jsem zvědavý, co teď bude tady pána cvičovat. Dává na zem vědro s vodou a kefu. To jste to dal na zem. Co pak jste to tam dal? Co? Na zemi máte vědro s vodou, kefu a můžete začít rajbat tu zem. Já vám do toho nechci kecat, já nevím, co je kefa. To je také to natištění. Kartáč. Jo, kartáč, no super, no. A uklízečka přijde kdy? No však tu stojí před nami. Jo, to jste vy? No tak mladě a šup? Ne, to jste vy. Já určitě to uklíze nebudu, já o to tu nejsem. No a kdo ochcel tu zem? Já určitě ne, to už tady bylo. Ne. Ne? Už tu bylo. Vždycky o to páču z vlastně, jako to bylo čo. Takže vy mě špicujete na záchodě, ale už jste dobrý uchylák. Ne, ale však to viděli všetci. No tak všichni jste tady uchyláci, no super. Doufám, že jste si mě natočili. Jasné, všetko je na kamere. No tak vidíš, tak o co vám jde, chlapci? Já to uchylat určitě nebudu, jako. O to tu nejsem, já jste mě tady, jsem šouplý nedobrovolně, ale tady nehodlám dělat nedobrovolně nějaký věci. A jestli chcete, tak se můžu ještě vysrat. Ale do záchodu. Ne, ty vole, na postel, jasně, že do záchodu. Jo, a potom se budete hrát na Indiana, ne? Ještě jenom, teď jsem nerozuměl. Kde se budete hrát na Indiana? To neumím. Akože nie, to nepoznáte? Jo, nevím, jestli. Malé děti to robí, že se vyseru a potom si to dáte reunaxi a hrají se na Indiana. Jako Apache a Old Shatterhand. Děkuju, dobrou. Jak říkáte? Nic nelaguje. Napapám a napijem. Dejte si, hlavně se nezaduste, prosím vás. Ježiš. Mohl by už někdo laskavě začít řešit můj případ. Cítíte se vinen. Ty vole, schválně, co pak bych vám odpověděl? To vyšetřete vy, jo? Kolego, kde máte klobuk? No, nějaký blb mě ho shodil. Jaj, mě zašmíkl na té bananové šupky, co to bylo? Ne, vy jste ho praštil, jak úplně pěstí, já jsem to viděl. Ale prd, to byla ta šlupka. Keci, no šlupka, to určitě. Tak zvedíte. Dáme na zemi. Zdravěčko. A je. Zdrahý. Dobrý. No dobrý. Dobrý. Tak do mě pustí ven.
Nikdo. Přesně. Čau. No. Hele, já už jsem něco ukazoval vašim kolegům, chcete to vidět taky? No, ukážte. Super. Ne, prosím, ne, jsem nebyl no, záchadem. Ukážte, ne, ne. Tak koukejte. Jo? Hele. Ne, draj, draj. No. Aha, ohňostroj. To čo tu robí ohňostroj? Já prdel, ne? No oni to chtěli vidět. Je, to zas byl mý radost. Ve třetím patře. Aha, čo to je? Líbilo? Vykrádá se banka, hen. Pojďme tam. Kapci, co bude s mým případem, ty vole, tak už mě někdo dítě flastrať, můžu jít, ty vole. Hej, Dudley, vole. No tohle čupte, no tak šup. Pane, no. Jako všichni odešli, tak se můžeme nějak domluvit, jo? Já už jsem nabížel vašemu kolegovi desítku, ty vole, říkal, že přijde nějaký jiný frajer. Tak kolik? Za kolik se domluvíme? Za pět? Čuva, tak to beru. To levnější než tam ten. Tak šup. Tohle, tady ještě jeden kreten. No tak mě odvedete jako ne do auta, ty vole, odvezete mě snad někam na parkoviště, ne? A... Ty fajnci. No, dobře, čup. Pane, pěde málo. Co? Děláte si prdel? Tolik peněz jsem viděl pohromadě kdy? Až teď tam ve 100 tisícách. Prosím. Co jste to řekl? No, slyšel jste. Vaše jméno. To máme, pane doktor. Dobře, tak vaši volací znak. No, můj volací znak je... A na co potřebujete, pane? Odpověřte. Neporušujte protokol, když jsem volil v CBZC vypaku. Charlie 1. Charlie 1 říkáte. No. Zbytek se dá lehce zjistit. No, pochopíte. Takže to odepkněte a vemte si pět a odvezte mě na parkoviště. A boj! Tě, pane, neřvěte po mně. Já po vás neřvu, já vám to vysvětluji stručně, aby se vám něco třeba... To? Vyhrožování? Mhm. Nic jsem neřekl. Víš, co jste řekl vy? Vrať se kretene, odepkni to. Hej, pane. Kluska, to vám laguje váš internet. Pane, fungujte. Tak nic. Váš internet laguje. Jo. Dělej, odepni to, paku. Já nemůžu. Dělej, kluska. Nemůžu, a vrať mi. A najdi. Ty kravok, není pliv. Pane. Čau, Pavlíku. No? To nejde. No co, tak říkal Stepane, tak co? Hovno! Co s ním? Chlapci, pojďte sem. Co s ním? Pojďte sem, blboudí. No. Pojďte sem. Dáme ho na veřejně prospěšné práce. Co? Já si prdel, budu nikdy věc. Zkuštěte, pojď se ty pako. Co chcete říct, pane? Co? Pojď se ty pako. Já vám dám dohromady desítku a zapomenem na to. Desítku? Takže uplatky, pane, ještě k tomu, jo? Vole, buď stíchat tolik peněz, jsi udělal posled, kdy ty vole. 10 měsíců. Tvoje stará bude mít radost. Dalších pět za podplácení. Pane, ale to je 10 000. Já to sice chápu, ale vy se budete uplácet? Ne, to ještě určitě v životě ne. Ne, životě by si to... Já jsem řekl desítku, já myslel pivo vypitomci, že si dáme spolu někdy. Takže kolego, 15 měsíců. Tak jsi blbej. To zvládnete. No, takže jsi blbej. Já bych mu dal 10. Já bych tě jednu vrazil. Jo, tak 20. Je tomu druhýmu, no vám taky. Jo, tak pojďte, pane. Děkuji, chlapci. Tak musíš odemknout. Ale tam ne, na druhou stranu. Jako do záchodu, ty blbej. Za panem kolegou. Co, budeme se tu, budeme dělat tulí, nebo? Ne, budeme si šuška, couška, douška. Jo? No. Tak schválně. To je pane, fuj. Pardon.
Ty vole, přestaňte na mě furt... Pane, já vám říkám, neposlej, neplývejte na mě. Já pak taky příkám, ale když vidíš... Ty vole... Dopr... Nedělejte to! Tak, papa. Proč mám tohle triko na sobě, do prdele? Tohle tady je fízlu. No, aspoň to budeme mít první ruky. Pane, máte trochu bokem. Tak buď jste krtel vy, nebo já. Vy jste trochu na bok, jak jste se. Tak nevím, kdo znal svoje větší krtel teď. Nadídaná, no máme to z první ruky. No, to je krásný. Nadídaná, hohoho. Jo, čepa se to tam asi děje. Já se kouknu blíž. Pane. Co je, nechte mě pracovat, ty vole, aspoň. Já když moc uteču, tak dostanu další. To je, co čumíte, nikdy jste neviděli pracovat člověka. Tamhle moje auto. Ty vole, těch fízlů je tady jak na sranu. Já nemůžu teď, ne, když jsem na těch pracích. Vole, prd. Tam je policajtka. Oblečení nevím, no, to je nějaká chyba podle mě, nebo nevím, ale... No tak jsou to veřejně prospěšné práce, tak asi proč mít? Ach jo. Tohle ještě jeden. Choňk je tak veliký. Tamhle chytli nějaký auto. A to je podle mě moje, tohle. Růžový. Pozor, budu vám to bez na boty. Ne, ono, kdybyste se nesledali s lidma, co jenom tak jezdí, vole, po silnicích, tak byste teď nemuseli řešit tohle. Vy. Nazdar, Venčo. Kdyby byla přes celka ještě děda, to schytal, ty vole, ty z nich vysoudil prach. Zametej, Leču. To je, nikdy jste neviděl nikoho zavekta nebo co? Prděle, chodí co sraný, důvej. No, pane. Ještě hubu. Krte. No tak ty vole, tak ty jsi dobrý pilot. Pojďte, rozbijte mu hubu. Hala, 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 hala. Hala, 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 hala. Dělej, zabij to dětku, potřebuji obraz. Jo, dejte mu do držky. Jste chodíky zvěšeně. Promiňte, můžu si skočit takhle do banky jenom prostovku, že bych si koupil no, něco jako, k jídlu? No, teraz určitě ne. Nemůžu? Ne. Proč ne? Já jsem vrát zpátky, já neuteču. Máte hotovou svou práci. Jaký chytrej? já nejsem chytrý, já se pravím. No, říkám, jste jaký chytrej asi. Říkám, že si koupit něco k jídlu, potřebuji do banky prostovku. To vám dám, no, stačí říct? Jo, tak děkuju. Já no, počkám, ty vaj, ten tady. Postrčil ten koš, ty vole. Potřebujete volačo? Ne, já čekám tuto na pana, lebo mi mám... No ale je to moc riskantná. Ty vole, hej. Ano, děkuju, tu stovku, no dejte mi někdo omydlal sandvič a ty vole, hrve mi tady žrádlo a pití, ty vole, jak jsem chtěl stovku, ty vole. Jsem si chtěl koupit cigára, víte, je on ten blbec, ty vole. Nepůjdete sem už, jasná. Prosím. Kde už sem nebudete chodit? Já tady musím pracovat, ty vole, já to jde dostanu znova. Já jsem se na chvilku zamyslel, o co se teďka jedná. Já myslím do banky, ty máte. Kráš, jo. Čau, jo. Děkuju. On to zaběhnul do té banky.
asi čuměli. Dobrý den, já bych si přece jenom vybral tu. A kurva. Se mohlo by platit. Jenomže já nemůžu dokovat, nebudu mít hotový ty práce. Ne, já nemůžu dokovat, nebudu mít, protože kdyby mě někam vezli, tak mě to portne zpátky sem. Vždy to tak bývá. Ale bohu toho má jako celá paleta. To je život, ty vole. Co je? Pane. Da co je? Co je? Pane. Haló. No moment, ty vole, za mě tam nemůžu mluvit. No, pohoda, chápem. No čo, pojdeme robit něco teda. Já potřebuji do banky. No tak to potom, pohoda. Sláva. Ty zůstala v ruce ta lopatička? Aho. Parchanti. Chci vidět, kde je to moje auto. Jenomže já se odsaď nedostanu, že ne? Tyva, to jsou hajzli. Já nemám to auto. Tyva, to je prus, já mu zavolám. Třeba mi pro mě přijde. Počkej, já ho mám možná v garáži. Mě nenapadlo. Já si prostě vytáhnu auto. Tak, a jdu si do té banky. Vydrž. Jo. Teď ti policajti jsou tady třetí. Já si zajdu do té banky v klidu. Nemůžete, pane. Dobrý den. Prosím. Ne. Co je? Ne. Vole, já si chci vybrat jenom pár stovek, ty vole, s tím naděláte. A, pomoc! Pomoc! Puste mě! Puste mě! Puste mě! Puste mě! Puste mě! Já vás budu žalovat, puste mě! Jdeme, pane. Těžký proboha. Tvoje, ty vole, proč se mnou? Božiš, to je kvůli vám, vole, ty jsi se posral. Tvoje, co děláte furt, ty vole? Ještě tam byla slezeta, půjdete znovu do CPZ-ky. A jděte do prdele, já jsem si chtěl jít domů, tak řeknu, nemůžete do banky, ne, ty vole. Fakt jako. Tak je ten. A co se tam děje, hej? No, to vás nemusí zajímat, jděte dál. Tak nevěřte prdele, taky vy. Co se tam děje? Ne, ježíše, ano. Běžte preč. Tak vidle vaše pořádky byly. Buchnu do auta. Co mi? Buchnu do auta. Proč by se mi buchal do auta? Běžte preč, vám říkám. Ty proč tam klečí ty lidi, ty vole, co se tam děje? Pane, jděte preč. Ty vole, z vás to leze jak slupatý deky, fakt. Jděte tam vykradečka, nemojte tam les. A to proč to neřeknete hned? No tak jeďte, makejte. Pardon? Zdraví. No pojďte. No, co tam děje? Konečně, viděl jste to? Prý vykrádač? No, já jsem si šel. A pojďte. Já jsem chtěl třeba jenom do bankomatu, víš, jako skočit, jako aha, něco vybrat, víš? No já vím. A on tam ten kretel tam já s tím kvérem, ty jak plavu, jak pako vylízaný. No já nevím. No fá? To čo? Pan policajt, jde za něčo, však my už jdeme preč. Ještě poprosím pána, aby vystoupil. Já? Pane. Ty vole, co je zase? Teď nás odsaď vyhání, vole, my jedem pryč, vole, teď zase tedy nás zastaví. Já vám to vysvětlím. No? Jde o to, že tam pánové v bance mají prostě o vás zájem a potřebujeme vás vyměnit. Proč mě, jako vole? A najednou jsem důležitý, vole. No, to zapomeňte, no, sežijte si jinýho kretéra. Ne, sežijte si jinýho kretéra, tyhle kravoviny. Teraz ne, pan policaj, teraz ne. Pane děda, já a co mě do prdele do toho, to je váš průser. To je váš průser, co mě do toho? Dobrý, všichni bereme rohá. Že prostě věc by byla taková, že bych je to vystřílel. A já vám to bráním jak, nebo co?
momentálně jsou tam dva civilní, dvě civilní osoby, které nemůžu ohrozit. Jako já vím, že jsem byl lampašák, ale do prtele jako nemůžete se po mně chtít za zraky. Víte, kolik mě je? Já je tam všechny neseřešu. Já vím, šéfe, ale tak si zvládnete aspoň základy, ne? To základy slušného chování, že vy jich má, zrovna máte hodně teda, zrovna vy. Základy, kung fu a tak, ne? No a co z toho budu mít já jako? Dostat nějakou provizi. Ne, co, chci to slyšet rovnou, částku. Kolik jsme mu dali? 30. To za to se neoplatím, za to se vyserem a budeme 20. 30? No. To je málo, to je málo. Zober 20. Kolik jste říkal? 80? 50, 50, no, aspoň 50 tisíc, dobře. Cože 80? Slyšel jsem dobře? Dá někdo víc? Já jsem počul 100. Co? Ježiš! Ty vole, ten patří k ním, střílej to, ty vole! A to ty pojď, tam. No ale znova, ne. Karlo, jsi tady hysterický pán. No to je bambavý. Jo. Co teda, pane, domluvíme se nějak? No teď bychom se možná i domluvili. Jo, už ne, už ne, už ne. Už ne. 80 jste říkal? Ne, 50. 100. 70? Já se můžu sebrat a je do prdele, mě to je můž. Vy budete mít průser. Kolega povídal 100. 100? No, vy jste říkal 100? Vy jste říkal 100? Ne, vy jste říkal 100, já jsem neřekl 100, vy jste říkal 100. Já jsem počul 100. Ticho, já jsem taky slyšel 100. Já jsem 100 někoho. Tak 100? Obojte se, jestli nechcete, ty vole, víte co, já můžu jednou bavit do prdele, jako. To, ale zaplatíte opravdu toho širického hopta. Ne. Prosím. Jako, za čo? Za prosím. Čo? Do vás narazil. Sto a přivezete mi zmrzlinu vanilkovou. Ano, čokoláda to byla mne. Pane, vy nás nezajímáte. Tak nic, tak laskli. No to pěkno, to jste ma urazil. Vy, ty vole holomek drzá. No, jedo. Tak kolik jste říkal ty na sto? 50. Ty vole 50, ty vole. Za 50 dělám dneska denně, ty vole, každý blbec za 50, jako to, ty vole, tam nebo život mě by tam... 70. Ne, fakt 50, jakože, to já musel... Vy nesmluváte se mnou, ty vole, chápete to? Tak jsem potřebovali pomoct, prostě. Tak 50 cash, hned. 20 potom. Hned, 20 měsíčních dávka. Dobře, dám vám 25 a pak prosím, no tak pán ještě bude snovat, zapomeňte, vole, 50 cash, hned, teď. Tak já mu to jako můžu poslat na účet, keď chcete a potom no to, to samozřejmě, pošlete mi to na účet. No tak číslo účtu mi dejte. Dvanáct. Je pohodlný? 12. No, pohodlný. A tu policajtku chci na dva dny, na víkend. Jeden. Jeden víkend mi stačí, no. Dobře. Máte to na jedno. 50 a tu šéfku na víkend, dobrý. Jo. A co mám dělat? Půjdem tam. Už jsem vyšel ze cviku, ty vole. Mě za rukojmího? Ale to je trošku kontraproduktivní. Moment. Pane, halo, odparkujte mi to auto, když tak dá někam to, na to. Já to počkám. Jo, buďte tak hodnej. Pane, běžte trochu daleko tam. Ano, já vám to počkám, ok? Mám taky držet ruce nahoru? Pánové. Ještě to se děje, sukoj, vlota. Štvoje, he? Ne, ty korávo, co to je za kretény? Vyměníme ty dva pány rukojmi za tady pána. Co to je za kretény, ty vole? Už jste neřekli, že to je pan Dahovat? Já myslím, že je jenom jeden, ty vole. Že má pistoli, ty vole, ty nemají kvery, to jdu do prdele, ty vole. Za dva rukojmi. Rozumím, ale tak dva rukojmí a toho pána si můžete vzít sebou. OK, toho pána si vzít sebou a dva rukojmí necháme tady. Rozumím. No, to by šlo. Šlo, ne? Vy jste se posral, viděl jste, co to je za kretén? Vidíte, pan na magonu? Vidíte, mají kvéry, ty vole? A jich víc. My vás zachráníme, nebojte. No, kraskou hovno, vole. A co to je zač? Jsou Arabaš nějaký Němci nebo Švédové? Na vás bude čekat. Ty vole, to je jediný, co mi jaký drží na hlavu. Aha!
kurva. No. Dobrý den. Matej do hajzlu. To si ještě spolu vyřídíme, mladý. Dobrý den. Co je? Zdravstvuje tě. A, dobrý den. Co máme dělat, nebo? Nemůžete jít ven. Chlapi, co jste zjáč, ty vole? Jste nějaký vojáci? Co? Volajte? Koho mám volat? To by halo. Se chtěl vidět, že? Co? To by se chtěl vidět, že? Ne, ale jste mi nějaký povědomej. No štvo. Níž. Štvo, já vás neštvu. Vy mě začínáte srát, já vám nerozumím, co? Gavrtě paručky? Gavrtě paručky, tovariš? Da, gavrne paručky. Da? Jak ti vyjezdu? Ne, nesedem se s ním, dávajte, beremu. Co nesedem se s ním, co to meletej? Kam mě beletej? Moment. Já budu řídit radši, jo. Ty vole, nemíš na mě, ty vole, selže ti to, ty vole, já jsem mrtvej. Ty to mči, nemíš tím na mě. Hej, tovariš, nemíš tím na mě. Da. Nech ho normálně nastoupit, jo. Neberu. Da, šok, jo, šok, porad. Tak jdeme. Jdeme ven. Jdeme, aha, jo, to jste neřekli bytunci, že mám taky. A nasedajte, nasedajte. Nasedajeme, to je jasný, to já sedím. Dobre, uchadí. Ucho ne, prosím vás, já potřebuji uši. Chlapci, já vám nechci do toho kecat, ale je... Naposled jsem žíral takový divný věci. To je jedno, to nevadí. Tak jo, všechno vyzliš. Však mám to vysrat všechno? Jsi posílal teď, ne, tady vonky? Ne, všechno vyzleč. A vyhod to. Vysrač? Vysrač? Co je vysrač, ty vole? Ne. Já tak. Ne. Všechno vysleč. Víc už toho nemám, musím zkusit zapumpovat zíšky, počkej. Ještě, počkej. Ne, o, majo. Vysleč všechno oblečení. Co vysrač? Sukej, já budu to, já ti říkám. Pojď, to stačilo stáhnout tou oblečení rukou. Vysundaj se. Oblečení sundaj. Já to rozumím. Oblečení vysleč. A zahoď ho v něm. Vyhoď ho. Dávaj. Dávaj, bleď. Kurva, nepospíkej na mě. No, a kdybyste zastavili, bylo by to lepší, abych se, by se mi to slíkalo. Nečum na mě uchylo jeden ruskej. Já to čumí z toho, ha? Já bych chtěl... kde vy, idioty? Já zprasil tvoju ženu. Bleď, já ti říkám, držu bu. Říkajem? Ty vole, co je říkajem? Ty vole, jakože mě líbá, nebo? Já ti povídajem. Jo, povídajem, to rozumím. Držu bu jem? No, tak držu bu. Aha, jakože mám mlčetí. Aha. Ok, nepříjemný. Já viděl policejní vůzi. Do, rozuměli jste mi, chlapci? Oni mi vzali tu pistoli, vole. Oni mi vzali ty policajní kretenský, ty vole, já se slyším, že jinou, nevím. Paní vojáci sledujou nás policajní vozí. Já ti říkám, sundaj to oblečení. Teď sundám vám, se snažím. No tak davaj, bleď. Tak si, to je kreten, vole. Já na ně hodím myšku, jo. Tam to trošku to smrtí, ale. Tak ty je vem. Já ti říkám, sundaj to, dělej. Dávaj, bleď. Tak dá, ty vole, vem si to, ty vole, jestli se něco s tím budeš dělat, ty uchylaku. Tak co chceš? Što ty bych chtěl? Otvičaj. Što to děláš, pako vylízaný? To je vyhodní zvuk, no. To nejde za jízdy, prochop to, já nemůžu za jízdy, vole, já jsem hadrý. Au. Máš už sebe nějaký telefon nebo něco jiného? A když řeknu, že jo? Tak to vyhoď z okna. Tak nemám. Vyhoď to z okna. Když jsem řekl, že nemám. Uprdele. Máš. Jak to víš? Ty mě sleduješ? A pracovně povolení nemáte, he? Já ti říkám, mě srně. Já tebe nesíral, tebe mati co porodilal. Dá. A co máš tam batlohu? Co si ho zvolil? Trenýrky, špiravé ze srany. No, co? Já se prosil tě,
Já zprasil tě, i kde vy idioty? Ne, ty hovado! No, tak ti děkuju, tak si zrej, kde jsi sehrat dvoje moje prášky, který budu za chvilku potřebovat, ty kretény, když jsem diabetý. Nevadí. To dáte. Dobře, sněho, to dajte. Nebogaj, pobogaj, nebogaj, paniče, nemocaj, nádrž to tvoj, ha! Víte, to je po... To bylo po vašem, vy kretení. Držbu tě trkajem. No pardon, no. Trkajem držbu. Pane, můžu se zeptat, umíte, máte rád kuřata? Vy nemluvíte rusky? Já nejsem Rus, pane. A proč to neřeknete, já se tady s tím seru? No, já vím. Máte rád kuřata nebo ne? I, ty vole, a když řeknu, že ne? No, tak se s ním asi znám. Prosím vás, ne, nedávajte mi na lavu pytel. No co, nedávajte mi na lavu pytel, já se pak bojím. Nemusí. No, asi ne. Tak Blade, když se projedeme. Blade? Já nebudu Blade, děkuju. Já se Blade. Jenom bojím, když jsem ve tmě. Ne, já říkám Blade. Já vím, že řídím a kretén, jo, ale v pohodě. Myslíte jako suka? Blade? Pane, halo? Je suka jebnuta, já říkám. Držu. Jebnuta? Držu. Vaše paní? Jo, to se stává, oni holky už jsou takový. To, víte? On nemá paní. On nemá, se nedívím. Ne, tomu nepřekladejte. Ne, mám pouzem dceru. Vy máte... Tak tu jsem ale... taky asi pích, teda... A kde dělá? Ona moc nepíchla. A pracovní povolení nemá, že jo? Jsou nějaký ukrytky divky. Jak to může být, jo? Vidíš, jo? Prostě nemůžete mi udělat aspoň díru na oko jedno. Víte, abych něco viděl? Tak jsem pěkal to máte, abyste jste viděl, že jo? No já nic nevidím, ale to je takový na hovno, víte? Já nevím, kde máte ruce a cítím, že by někdo šál na koleno. Musíte jako nasávat tu atmosféru. Nasávat? No. On máte flašku, nebo? Ne, tak osem, že jo? Zaplou. Já ti říkám, že ti nebude už urážit atmosféru. To je krten, vole! To děláš, vole! Nebudeš urážit nikoho. Koho jsem mu nožil, ty? Já vím kam zajedem. No, já jsem jí nevohnul, ty vole, to má kolega. Jo, ty vole. Jo. To je kreten, takovou ránu. Ještě jednou na mě šáhneš, vole, jak si sundám pítel, dostaneš pod hlavě, vole, uvidíš, co je začet toho lokety. Ty, pouštěvý jeden. Co, tovaríš, ha? Ještě jednou, chcíš? Chceš ještě jednu? Ne! Hajzle! Kretin. Jo, nalevo, plič čisto, nalevo, plič čisto, nalevo. Co to meleš? Co nalevo? Pryč, davaj, pryč. Mně se chce, mně se chce kakat. Už ne, už je to dobrý. Ztratí to, zbavit se rukou mýho. O, prosím, co jste to řekl? Co jste to povedal, ne? Co jste to řekl? Koho se chcete zbavit? Co jste to řekl? Ano. Já ti říkám, byle, no, já ti říkám. No. Proč to lámu, ti říkám. Dobrý. Já to můžu zkusit. Tady jde o to, že čím díl nás ty policajti budou pronásledovat, tím menší dobu přežijete, že jo? Jo takhle, to je dost na hovno, co? Můžete jim dát. A možná ani dneska se nedožijete. Vy dva nás nějak vidět, ať si nás přestanou sledovat. Tak zastavte ty vole, já vylezu, řeknu jim to nejvýpaka. To je strašně, jak to drčlo? Nenaboural jste náhodou? Já jsem viděl, že jsem to dal jen tak. Vás si roptám? Já mám pytel na hlavě, já nic nevidím, já jsem v pohodě. Ahoj, Kubajzi. Já vím, kam to vezmu, tam nebudu. Ty vole chlapci, jestli je tady krásný výhled, tak mi sudejte aspoň pýtat něco vidím. Já vám do toho nechci kecat, ale vždycky v televizi bylo, že když to, tak vy mě dělali auto. My jsme rádi, že jo, ale pod nás sleduje jedno kvalitní auto. Da, tak zastav. Takže jak stavte, já jim to řeknu, ať jdu do hajzlu a... Nebo pro mě, za mě je postřílejte, vole mě, to je boost.
vidíte to taky. Za vidím. Já nevidím nic, třeba já mám pytel na hlavě, vy pitomci. Ještě je tady jedna možnost, jo, že můžeme zastavit a... Jako ti mysleli, že pokropíme? No, pokropíme. Mohli byste mě vynechat z toho kropení? Já jsem se sprchoval lodí. Dovej plno. Koní plno. Já se nechci hlavně, víš? Vole, co tyhle ty chystají, vole, mi řekni. Chlapci! Nechci nic říkat, na zafuku nabíjde benzín. Dááá, Tomáš to zná, je. To není jako vás v Rusku, co? Ještě budu dělat zaslat? Mám lepší plán. Už tam budem? Nět. Už tam budem? Mám lepší plán. Už tam budem? Nět. Ztratíme se jen kousek, vystoupíme, necháme ho u auta a jdeme do píči. A už tam budem? Ne, nebudu jel. V tom autě nic není stejně. Jo, počkejte, vy chcete jako abych jel já s tímhle autem jako jo? Aby si myslel. No, aby si... Super nápad. Co? Ani nebo. No a co když mě v tom autě rozstřílí, vyhovada? Ty tě nerozstřílí, že? Je to Tome. Čau, čau. Jak to myslíte? Určitě ne, vole. Kdo se mi zaručí? Hele, chlapci, nechcete mi za to dát aspoň něco, za ten nápad, třeba já nevím, stovečku, co každej. Nebojte se, to vyřídíme. No. O, se bojím. A to je vaše auto? Kam mám pak jako odvést, víte, abych jako viděl? Ne, to není moje. To není vaše? Ne, to klidně, ať skočí, spadne se srázu, to nejde tu. Aha, takže klíčky asi nemáte od toho vozu. Vole, vy jste pilot, se furt naklání to auto, ty vole. Já chápu, že asi jedeme někam do kopce, podle toho, jak jsme zaklonění, jo, všichni. Snažíme se. Ale, jako jste si jistý, že já zase jako budu schopný si jet dolů. Kam mě vezou, vole, ty hovada? Kurva. Co, kde? Já nic nevidím, vole. Kurva. No kde, ty vole, tak jsem aspoň jednu posaď jednou. A já doufám, že jsme někde ve výšce, pači, já mám hrozný závratí z výšek. No, už jsme dohodně ve výšce právě. Jo? No. Tom 18, 24, nic počítám, víte, kurde, já už jsem, měl jsem počítat zatáčky a... Kočička? Co říkal, kočičáji? Já nejsem kočičák. Já myslím spíš, že jsme dojeli, hoši. Promiňte, neříkal jste, že s tím autem mám pak já někam odjet, když to není benzín? No, to už se někam nevodjet. Dobře. A když to jsme, abych věděl jako... Zavidíme polčistě. Ty krávu, kam mě to vezu. Co děláte? Poliškou, hele! Poliškou slyším. Slyšíte ho? Jestli to dojedeme, jestli to sjedeme právě. To se nejsem jistý. Vy jste Adam? Já? Vy, no. Ne. Jsem to zkusil jenom. Teď jsem odletá, to sjedem dolů. Jestli ne, tak jdeme pěšky. Žlutý balánku, jestli na nebesích posvěcej jméno tvé. Rajs mi, království tvé. Buď vůle tvá, jak v prdeli, tak i bláha David na nebi. Chleb náš vezdejší. Už jsme dole? Ne, jsme. Pane, víte, jak to udělá, ty víš, jak to udělá, ty vole, ne? Cítíme, že prokluzují kola, jako, kdybyste si vzali normální Dodge, vole, bandy, ty vole, byste vyjeli úplně všechno. Uděláme to no úplně jo, pro jednoho. To bylo. A, slyším dřevo. To bude molo. To je jasný. Jsme u mola, že jo? Že jsme u moři.
postupujeme. Já taky? Jo. Když já mám pítel na hlavě. Vyndej to. Nestřílej, tak bomba. Umíte řídit čtyřkolku, pane? Jo, to já jsem závodil na čtyřkolkách, to je jasný. Dobře, já vám ji nastartuju. Promiňte, já ten pytel z té hlavy už si můžu sundat. Já jinak neumím řídit s pytlem na hlavě, víte? Já jsem ho sundoval. A já jsem si ho tam dal znova, pardon. To byl takový, víte co, pač, já myslím, že jste mi tam dal pytel, pan mi tam dal pytel. Jo, pane, poslouchejte. No, já jsem měl na hlavě pytel. Nebudeme na vás tak zlí, jinak bysme vám dali pašbou, jo? Tady máte čtyřkolku a... Děkuju. Můžete odtaď mazat. A, trošku zima, víte? No, to... Dojedete, že jo, a oblíknete se. To dělá schválně, podle mě. Takhle? Ano. Máš dobře, jo? Můžu si půjčit tu helmu aspoň? Jo, to si vemte. Děkuju. Když jste neslyšel, v opačném případě... Se ještě uvidíme. Ale mě to je bůh, já za to dostanu 50 tisíc a víkend zpětkou policistkou, ale chlapci, jděte si kam chcete, třeba do prdele. No, kdyby je to fízlové, protože jsme tři týpci, jména nevíte, nic neznáte. Já si jej, to je jasná věc, pane. Zase se tady vzal se čtyřkolku a jel jste zpátky do města. Jo, nemáte stovečku, víte, na benzín, kdyby náhodou. A tady je to šloupnu, jo? No, buďte tak, za trenýrky, takhle. Takhle tady. Po tu pravý stehno, aby mi to neuletělo. Jo, děkuju. Víš, prýmaří jeden, kam jste ty vsáhnul. Jsou skleněnky. Tady to máte, ale... Ty krávo, počkejte, teď mi to všude ulítá, ty vole. To máte to. Já jsem vám trval dokumenčky, že vám to lítne. Jo, děkuju. Říkat, že máte, děkuju. Že vám narost pytel, pane. Jasně, to je jasná věc. Jo, dobře, tak jo. Díky moc. Dejte se. Pojem. Je vám úplně jasný, že oni toho dětka stejně odsoudili k tomu, že se mu něco stane? Ne, 3 mega, 50 tisíc. 50 tisíc. 50 tisíc dali dědovi, jo. Je vám jasný, ale že jsou za mnou fízlové. Ty vole! Pozor! Pozor! Co děláte, bytovci? Bož! Půjde, pane, to je rukojmi. Halo! Ty vole, jau! No, je to možný? Vole, policajti blbí. Teď mě otravujte a hlavně ti, kdo ti strpíšte, vole. No nebrzdí, to ježiš ten kretén, proč brzdí ty vole? A? Na silnici. Alfa 2, mám rukojemníka. Hej! Zdravím, pane. Zdravím, aaa! Už je to krute. Dobrý, jsem v pohodě. Akorát je mi zima. Haló. Ano, pane. Říkám, že jsem v pohodě, akorát je mi zima. Jo, dobré, dobré. Odvezem vás. Ale já jsem dostal čtyřkolku, já jsem spokojený, co vy? Aha, dobré, dobré, dobré. Abyste mě prechladl. Abyste mě co? Neprechladl. To byste mi mohl dát třeba litr, abych si mohl koupit něco v krámu tady, v tom, vy, tady kousek. Kolko potřebujete? Já tisícovku víc, to stále nebude. Fuha, mám se až 300 dolarů. Ježiš, to jsem zklamaný, no tak se zeptáme šerifu, no jsem neviděl, že jste takovej mrzák, no nič. Máči se. Jo, děkuju, aspoň něco, no, děkuju, no.
Škoda, no, mohli jsme být kamarádi, no nic. Tak pan, dobré, dobré, na budu se vám dám, jo. Jo. Ať se stretneme, já vám můžu poslat na účet. Jo, to byste mohl učit je číslo 12. Tak číslo účtu 12. Číslo 12, no jasně. A nezapomeňte vyřídit ty vaší kolegy, že ji očekávám plné zbroji. Říkal jste dvojčičku. Už jsem dostal těch 50. Jo, děkuji, jste hodný. A nezapomeňte ty vaší kolegy vyřídit, tak se těší. Kolegyně? Ano, na víkend, víte, za to, co jsem pro vás udělal. Aha, je dobré, dobré, dobré. Jak se máte? Vy taky. Čiže mi nevzali ten telefon. On mi vzal batoh, ale ne telefon. Takže jako já tohle bych měl někde vyházet, jako jo. Prdele, to mi teda sere. Já vím, já jsem to viděl. Počkej, já se nemůžu podívat na Black Market, ale ne. Já můžu maximálně na Twitter. Na anonymní tweet, jo. Jo, aha. Jo, to je jedno. Teraz napílí. Teď napílí pro slečnu, prej. Já si musím koupit něco na sebe, ty vole. Jako dělat pro obě strany není špatná věc, si myslím. Vole, co předjíždíš ty svý? Vole, kde to jsem? Vole, kam mě to odvezli ty kreteň? Kde to jsem? Já jsem v Sandy, ne, nejsem, ne, nebo jo. Takže já nečumím po značkách, nevíte někdo, kde jsem? Military base? Aha. Ale kiratě, ho. Je rozpalitel do města, aha. Jo, se tady jsem nebyl tolikrát, to tady jak člověk toho RPčka tolik není, většinou tady jenom takhle zabloudí z vykrádeček nebo tak, tak. Jo, myslím, že děda bude mít omrzliny, ty vole. V noci určitě zima, víš co. Ty vole, ale jede to 150. Jsem zvědavý. To by byla blbá. Policii futají. To nelze, když u těch zlejch je policajt, jakoby. Jo, takže vlastně oni mají špiona, jakoby, u policie spíš. Ty vole. Já vím, no, je to vratký. Proto já se bojím zatočit jenom, protože už by to blesklo. Potřebujem. Lukojevník. Jsem napsal. 50 litrů. Má v trinkách. No vlastně 100, jakoby. To je jasný, prachy si direkt nechá vzít. Hadry vyhodí. Tašku bagu s větřma, ale... Ty vole! Já minul ten krám, vy. Tohle to seru na něj, už jsem moc daleko. Typický direkt prostě. Já vyhodil mi bagl a já nevím, co jako třeba v tom baglu mohlo být, jako, ale jídlo a pití, to si prostě nechám. Na co jste říkal, ano. Ty vole, teď nevím, kdo mě bude všechno schánět, ty kávo. Jsem toho nezamotal. Jsou smyťáci. Třeba teď začne být trošku hůrko, protože jsme u města. Jo, nazdar! Já skočím v trenkách 50 litrů.
A ty? Ne, ty jsi ještí. Tak pojď, sedej. Co je, nelíbí se ti? Co? Pojď. Kurde, co jsi zožrala? Kam jdeš? Ach jo, ty vole, jsi problém. Počkej. Já, mohli být dvě, že jo? Je to děkuju za host, nevím, jestli jsem ti děkoval. Dobro, broučku. Dobro. Na čtyřkolce, jo, pustili mě, jsem na čtyřkolce a mám jenom trenýrky. No, to byly lupiči, tak mě pustili a nechali mě, ale vyslíkli mě. Drž. Já se potřebuji dostat někam do města, koupit si ty hadry, uklidit ty prachy hlavně. Ale zatím mu to jde, já jsem čekal, že se vyseká rychlejš teda. Ano, bročku. Vidím. Mě málo přejel po pochod. Okay. Ty vole, moment, kam mě vede ten? Proč jdu podle té navigace? Ty vole, ti jdu zase zpátky. Bože, chci do města, no jasně. Utíkej, Adamko, zavři ty dveře, děkuju. Jo, to říkali, no. Nebo říkali. Řekli, že se nemusím bát, tak se zjedej, ale ten rusák byl nepříjemný. Čau, čau. Kapá. Uni. Co bude nějakýho toho šupu, tohle. Hele, víte, co je prdel? Ve finále to vyšlo tak, že dělal vlastně i z obliga, jo. Vydělal ze dvou stran prachy, který by stejně krámem neudělal. Vyšel z toho obliga a ještě mu policajti budou něco dlužit. Jo, já si to musím dát do banky. To musím. Už vím, kde jsem, už to robí. Kavárna u Lího na otevře. Já vím, DP. Vím o tom. Je pěkně agresivní ten rusák. On mi tam látí pažbou, ty vole, ještě, že mám umělý zuby. Jake Smith, jsem na hlavě Shiro. Anonym, na to jste říkal, ano, Anonym ještě žádný nepsal. Proč furt dělá to s tou rukou, když tu zbraň mu zabavili policajti? Je divný. Asi musím znovu koupit tašku, ty. Dobrý den. Nebudu. Totiž už i taštičku. Děkuju, paní. Za flow. Kole, doufám, že to půjde vzít. Až? Sypeš. Akorát nevím, jak budu vysvětlovat. No vlastně já můžu to vysvětlit. Já si s ní můžu jezdit. Já můžu vysvětlit, proč jezdím na tříkolce. Na čtyřkolce. Ne, já tam měl pronajet tu skřínku, víš? Hej, neřví tady! Slyšíš? Kauči, neřví tady, hejčle! Dodává. Jako slyším, že tady, tyho. Dám, neboj. Do tý, co vykradli, jo? Okay. Vole, to bylo ze záseky. Dobrý den, paníko, já bych si chtěl uložit tady takovou drobnost. Ty vole, kolik mám? 100 litrů.
To ne. Oh. Děkuju, jste hodná. Já zase přijdu. Nejsem čo, dobrou noc. Tady se podívám na ty hlavní garáže, jestli tam náhodou na mě čekají, jestli tam nepsali oni. A ne. Jo, tak čo? Dobrý den. No, to jsem já. Já jsem vám zobral to auto, víte. To jste hodný, dal jste ho kam? No, trošku jsem nabural a ono to trošku pokazilo, víte. Kde je to auto? No, policajti ho dali na odtahovku, čiže to budete mít na odtahovke. No, to si ještě zaplatí frajeři, já jim dám. No, jasné, poté tuto. Tuto? Yes, tuto. Jo, takhle, tunak. Já vím. Yes, tuto já vím, očkejte. Yesis, no, dávajte pozor. No a čo jste prátku? Neurobím vám nič? Jsem nechtěl. Aha. V pořádku, neurobili vám nič? No je, já jsem úplně v pohodě. Chlobo. Ne, nechci. S tím bychom tu chodil po městě, keď nikoho jiného nepoznám, iba mojich synů a vás. Já si jedu ještě pro peníze. Jasně, jasně. Vole, nějaká kavárnička je prý otevřená, tady. Kavárna. No, nevíte o tom něco? Možná skočit. No, nevím. Veru, nevím. Opa. Opla. Nic jsme neviděli. No. Upadli, asi byli moc starý už. Prosím? Ty dveře, že upadli, že byli asi moc starý. No, to jsou staré šroty, víte jako. Nevíte, co je ladyžma? To mi syn vyprával, že to je hento. Benis, no to je ta opravovna aut. Jo, takhle, rozumím. No. To je nějaký fízl, čiže to je můj volím čiro. Nevím, jdem s vámi. Pojďte. Ano, helej, tamhle scháním jako, helej. Mám policajt. Hej. Mám policajt. No, vidá, vás scháním, chlapci moji. No, zdravím. Dědo, vrátíte mi těch 50 tisíc. Prosím. Jste upatnej. Já jsem si přijal pro další. Za ohrožení život. Cože? Vy jsme vám dali 50 tisíc, teda já. No, vy určitě ne. To já, jo. Hovno. Asi byste měli opustit tu místnost a tady aha. Pánové asi šli něco řešit, že jo? Přesně. To byste šli něco řešit, ne? Teďkom asi na policejní stanici. No, ty říká přesně, jak říkáte. Jo, já zrozuměl co, že? Já jsem, ne, ne, to. Že doslýchám. To no, to zpět dva. No. A co potřebujete? No. Mikul dobí, abyste věděl, jo? Poslouchejte. Mm-hmm. Já jsem byl, tady jsem sloužil teďko pod policií, prostě asi víte. Jo. Nasazoval jsem krk život a tak dále. Bylo mi slíbeno 70 tisíc, dostal jsem 50. A ještě tu vaší kolegyni na víkend. Tak tohle to je momentálně mimo mě, to byste měl řešit kapitánem LSPD. Zavoláte ho nebo? On je teďkom za novýho člověka, takže za chvilku se dojde, takže to... Jo, jako, já rozumím, šel jsem ostříhat, rozumím. No, abyste věděli. No a ta vaše kolegyně je kdy? No, ta kolegyně, nevím. Odletěla z města, se mi zdá. Vážně? To si vypijete, pánové, takhle jsme se nedobluvili, ale... To jde mimo nás, šerify, jo. My za tohle to nemůžeme, za to může ale spíš. Mám tu a těžáru. No, jak říkáte? Nechte si hudna. Takže jeden se nechá ostříhat, druhý se šel oholit, ty vole, no to je super, co máte, už se tu za skvadru. Dobrý. Nezná, je tady stav jedna na Vysolačce. A Foxtrot 35 pro stav jedna. Máte tady pána, který... Dělal rukojmího. A nějaký odstupný za rukojmího a za to, že sloužil u LSPD. Ne, hlavně, že je ta slična tejný, že jo, ta policajtka. To si pak říjíte, že jo, s tím. Pane, to se teda si říkal, že je na víkend, ale on ještě není víkend. Ty vole, bavil se někdo s váma? Co? Dole CPZC to jste byl chytrý, vole, ha? No a vy ty tam dávala rachytle. A co do prdele, já jsem tam snažil, vole, vám to ukázat do CPZ, nebo jste mi tam strčil? Pš, ticho. Faktor 35 je prostav jedna, když tak je u vašeho kanclu. Holomku jeden. Zelenej. Vyřídíte, můžete
kolega Pate Krič. Pate Krič. Doktorko. Kolegové, běžte na hlídku. Jo. Běžte hledat to. Pak už je tady kapitán. No šláva. Můžete se s ním řešit. Kubra za darmo nehrabe, víte jak se hovorí. Prostě vás mluvte nahlas, ty vyšší ptáte furt, co je cesty, nebo třeba potřebují ty vole, nebo? Hovorím, že kura zadarmo nehrabe. My? No ne. A ne vy zadarmo nehrabete, ne? Tak to je jasný, ne? No jasné, proto za to chcete penisky. Penisky? Žádný penisky nechci, vole, chci prachy. No, prachy. Penisky, ať se nechají penisky v kalotech. Ale nemyslím tak. Oni zase dostali no od pana šerifa už víc, ne, ne. Vážený pane, dohodu s nima jinak. Jste na 50, pán vám dal 50? Na 50 hned. Vy jste splnil to, co jste měl? Poslouchejte mě. Kolegyně, dneska... hey, tu si musíte bohužel najít, to já vám můžu zaručit, že dojde. Pšt. A tím to hasnu. Ne, tak to nehasne, takhle dohodu nezdělá, pane. To hasne, pane. Domluvili jsme se na tom, že dáte 50, 20 dáte potom a tu holčinu, tu vaší asistentku, nebo co to je, ale na víkend. No však to není problém, najděte si ho jemače. Není tady, takže k těm 20 přilíte deset. Já jsem vám peníze nedal, ale pan šerif vám je dal. No právě, to teď jste na řadě vy. To on říkal 50, že dá šerif a 20 dáte vy po akci. Jelikož tady není ta frajerka, dáte 30 po akci. Já čekám, nemám čas s váma ztrácit čas, mě otvírají kavárnu, vole. 12. Je pohoda, co? Prosím vás, vy se furt motáte, nechcete k doktoru? Já už mám staré kolenko, víte jako. To bude víc, co máte starýho. Hmm. Co? Něco s vás teče. Zomna, nič. Hej. Akurát tak strach z policajtů. No, ne, máte to tam. Kolik jste tam pošel? Nějak málo? No akorát. Je co akorát? No 25. Říkal jsem 20 plus 10, vole, vy nemíte počítat? Mám pre vás. Ta paní nemá hodnotu 10 tisíc. Chybí vám 5. No tak to ona ne, lebo jak se správa, tak to je hrozné. No, takže tím jsme si jak vy. No a to bychom chceli jen to připlatit, lebo... Jste pobota na vás, abyste věděl. Příště se na vás vysoká vysílá, tam nasazou krk, volej. Zachráním rukojmí, ty volej. Se nesvíte. Pane, nebojte se, měli jsme vás celou dobu pod dole. To jo, volej. A proč jsem dostal dvakrát pažbou přes držku, ty volej? A nevím, káčko jsem měl, volej, několikrát v zádech. No to byli ty, co byli v tom autě vypitomcí. No, proto já tam chci jít, tak jestli to volíte, tak já je průhledat. No běžte, vyražte. Hodně štěstí, pánovi. Pane, já mám pro vás takovou smutnou zprávu. Jo, vy mi nesete těch zbylých 5000, super, tak jsem s ním. Ne, já jsem vám dal už 2000. Já mám taky pocit, že kolegyně je zadaná, no. No a co jako? No. A co jako? Tak ne, nič, pohoda. Já si nechci být, ty vole. No, však len tak prejistý. Ty mladý, ty vole, hned víš, co... No, děkuji, no, s Bohem. To je hrozný, oni si myslí, že hned jako svatba, ty vole, děti, vole, tohle, ježišpre, co se... No, ne, to telefon, to třeba v dnešnej době. To je hrozný. Kdyby to byla nemoc, ty vole. Kedy jsi jsme len tento. To není choroba. Vodem ti to pak, nekoukej. No, to bude asi drahé, či? Co jsi říkal? Ty vole, jo, tu frajere, tu braň mi zvrať, vraťte mi zbraň, co jste mi zabavili? Jakou zbraň? Zabavili jste mi zbraň. Jakou? Když mi zatýkali, prasný. Pistoli, ty vole, co dělo, no, vole, jste mi zabavili. Pištol, AP pištol, barčo. No všechny tři. No, dobré. Tak já vám dám kombat pištol, jo? Já nevím, co to bylo, já se v tom nevyznám, měl jsem pistoli, brokovnici, RPGčko, no, granáty. Tak určitě, máte tu pištol, no. Maximálně sláva. Vrátím pištol. Děkuju. Dobré. Doufám, že zůstane normálně zaregistrovaná, že to není nějaká jiná. No, mala by zůstat. Zdravuji tě, pomluvím. Jo. Dobrý. Co? Co se tu dělo? Co se děje, pomluvím. Nic. Vůbec nic. Mohl bych s vámi na chvilku mluvit, pane? Venku? Pojďte se. No, nejste zhruba tak před 20 minutama. Proč
proču se ptáte, já jsem byl v sandwich a proč? Chtěl jsem říct, hej, to je divný, jestli to tam nahoře v horách, tak já tak. Já jsem vás nikdy neviděl, Poslouchejte, poslouchejte, je vás tady víc? Jak víc? Víc, volej, no vy a ještě někdo. No da, tam, tady je můj soudruh. Tvůj soudruh. Jenže mě při chvilku mě unes takový týpek, vole, který taky umluvil ruský, víš? Podobným přízvukem jako máš ty, proto se ptám, jestli je vás tady víc. Co je, gorilo? Ne, já tady... Jako vás nikdo unes, já jsem na božstvo. No. A byl nepříjemný, a byl dost nepříjemný. No jestli neznáte někoho z té vaší skupiny, ty vole, nebo skupiny, jak se tomu říká, komunity, komunisty. Jaký komunisti? Ne, no, ty vaší komunity, vole, ruský, tady si někoho neznáte. No tak jako tady je plno, jako tady je mnoho jako Rusáků, ale jako já neznám vůbec. A jenom aby, mám si na vás pozor, chlapci. Z té vaší partičky, vole, ruský, vole, co je tady ve městě, vole, mi jde akorát tak to, čourek kolem. Tak mě majte, ale vidějte tě, sam. Co? Já jsem akorát do práce pozítil, takže jako štvo. Jakož to říkáš pěkně, ty vole, jsi takový fešák. Takový fešnejstej. No. No ten taky ty vole, to tvoj banderas ty vole, hadr. No. Káš? Jo, teď mi připomínáte doktora Hause. Jakýho doktora Hause, jo? To je takový váš Mengele, nebo jak se to jmenuje, ten doktor váš. Ne, to asi bude jiný. No nic. Podívejte se, pane. No. Odkud já vás znám? Mě z někoho mě znáte? Odkud vás znám? Já už možná vím. Čau, Sparku. No. Já už se vás možná pamatuju. Zametaju? Jo, to jsem zametal, no, před bankou. Ne zametaju, ale pamatajem. Pamatají ty? No, že si vás pamatajem, no. Što? Jo, no, tak, že jsi byl někde tady naproti a blízko policii než stanice. Že jsi vás, já jsem vám nabízal odvoz z města. Já tam byl na kanikulí. Da. Nepřicháděl tam nějaký ten autobus? Nebo... Jo? A víte, že jo? No, jo, no jo. Počkej, vy jste mi slíbil, že mi přinesete, že prodáváte zbraně. Štvo. Jste říkal. Ne. Je, počkejte, ne. Já neprodávám nic. Nic takového nelegálního. Jak říkáte? Já prodávám jenom vozidla. Jo, vozidla. Jo, počkejte, vlastně auta máte. Co je, chlapci? Ztratili jste něco? Potřebujete něco? Ne, počkáme na pána. Co je, chcete autogram nebo fotku? Nebo? Na vás. Na vás? Aha, tak jist, tak to já nebudu zdržovat. Prosím? Pate bokem. Protože na mě, já jsem opravdu zeptat. Jak bokem, jak se to dělá, ty vole? Tak to pate se. Proč? Co je? Ale, abych vám asi pět zaregistru. Protože se našli nábojní. No tak šup. Z banky, která byla vykradena a byly vaše. To není možné, já mám vysl doma. Je to možné, protože jsme to zaregistrovat, jo. Laboratoři. No, zaregistrujte to. No, ale tady si to dejte úplně deček, my to neregistrujeme, jakové. No co já si, to je vaše starost, vy jste mi vzali, pak jste mi vrátili, tak jste to snad zapsali, ne? Co je? Jdeme. Ale zajímavé je, že to jdete nahlásit, až potom, co se to... Já vás neslyším, vole. Ani já. Když jste to neřešil dřív, teď. Já jsem zrovna přichádil. Jdeme nekam, že to budeme něco robit. Já nic dělat nebudu, já mám vyděláno. Ty jste to zjistil. Tak jak jsem přicházel domů, tak tam prostě jsem neměl tu pistol, takže jako to... Pane. No. Možná s bokem? Ty vole, všichni chcete, abych chodil bokem, nemůžu jít prostě popředu, ty vole. Nepoznáte náhodou toho pána, to s ruským přízvukem? No já nevím, že já si hovno pamatuju. No, já jsem ho potkal někde před krámem, když jsme se to... Jo, a nebo náhodou v té banky? Jako, bolí, to byl jako ruský přízvuk to mělo a to má kde jaký kretě dneska. No tak... Vytích je tady jak v parlamentu. Kdybyste nám pomohli s informacemi, tak by to... by byla nějaká odměna. Kolik? Kolik byste chceli? Kolik? Moment, to už jsme zažili a dostal jsem opět míň, než jste slibovali. Jste pěkný parchanti. 20 000? No to bych ho možná poznal, no.
Dobré, dobré, dobré. No. Čau, Vikingu. No počkejte, no, tak vydržte. Já se na ní kouknu z píska. Ano. Pan kolega tady počká, určitě váš. Co máš za problém, kolega? Pardon. Je tam na lasta. Promiňte. Ano. Můžu si ho prohlídnout zblízka, takhle někde tady v rohu o samotě? Cože je tam nějaká, vole, já nevím, že to na mě dejchalo, tak to poznám podle čuchu, víte? Okay. Pojďte, pane Rusák, se mnou chvilku, se tady také do rušku. Pojďte a zkuste taky jemně, dejchejte do levého ucha. Pojďte sem, pojďte sem, pojďte sem, pojďte sem. Představte si, že mi nabídli 20 litrů, když řeknu, že jste to byl vy. Jim je úplně jedno, kdo to byl. Kolik? Co, kolik? No, no, ale za 20 to budete vy, víte? Někomu to přišít musí. Já jsem nic neurobil, jak už to mi letět. Co? Jak to? Co? Já nic si dělal ničem nevím, jak už to mi letět. Je to. Govoríte jako, blbě. Dobře si to rozmyslím. Je to. No co je, doprdeli, pomeň. Máme malý problém s vaším autem, nějaký blb vám do něho naboural. Ježíš, tak jste policajti, jak to vyřešte, nebo to tam má být já, vole, to řešíte, nebo co? Ježíši, tak co? Pane, víte, co s těmi vám tady spravili? No, nabídli 30. Nabídli 30. 9. 39,5. Pane. Neslyším, musíte mluvit víc na hlas, já jsem nerozvíchovej. Já jsem takový kretér, roztrbali jste tu dvě auta, takže co si myslíte o sobě? Už to zaparkoval, hej, já jsem pane Kavária. Přesně, ne přesně, ale jaké vaše číslo účtu. Paráč! To, kolik? Majte. To prděli! Tak jo, Nížku dobrý. Pane? Tak nic, neznám ho. Přestejný model. Jedem. Co? Počkej, jen to ty nabural, to koukaj. Ale to kouká, bo je nějaký kryty. Koukaj, co mu robím. Počkej. Ty pičo, to je dobrá kára. Hopa. Sračka. No, toto je auto. O, tam to je zase jako rarita, víš? To je hustý auto. To jede tak 800, ne třeba. No, akorát to mám zamčený. Já vím, tak je, víte co, já to neznám ještě s tím vybožeností. No a teď tady. To se zamklí. Znova? Tak. Tak se mějte, naschli. Naschli. Ať já se stavím ještě v bance, jo? Ano, ano. 100 tisíc. Myslím, že se... Kamči. Já už moc nebudu potřebovat, pači, já jsem si zajistil asi možná měsíční příjem, víš? No ty kokos. Já ti blbě rozumím, já si to jdu rychle uklidit. Já ho tam zamknu. Můžete vylíst? Dobrý. Pojdi. Já přeběhnu. Nechci, žádný lambo, žádný nic takovýho. To radši někomu budu uplácet tím, že budu, já budu třeba potřebovat prachy taky na úplatky, rozumím. Jo, počkej, on by to vlastně nepotřebuji, on by to postalo určitě. Jediný třeba, co já bych osobně vytknul, teď v této situaci, co by přišlo, jak ten šerif, nebo ten policajt. Dobrý, pohodě. No, jdeme. Kolko jsi... Za dnešek, Rorosi. Za dnešek. Dneska jsem měl, když jsem začínal půl mega. Půl mega to kecám, asi 50 tisíc. No. Platili mu. Nejdřív dostal prachy od těch mafiánů, který nejspíš něco chtěli a možná chtěli i tu vykrádačku, ale dědu prvé chytli. Takže to museli udělat bez něj a pak se k tomu jakoby děda přichomit zpátky.
ale dostal prachy od policajtů, že pro ně musel něco udělat, dostal prachy od těch lupičů. Pak dostal další prachy od policajtů, který vyžebral. A teď dostal ještě vlastně de facto vydírání od těch lupičů, vole, že jako on říká, že vás mám poznat. 50 policajtů. Tady není, že tady není ani jedna. Tak čo? Kolik je 21, 42? Ow. Hele, ty se víte co? Víte co? Já už si jdu dneska lehnout, víte? Já tady bydlím. Jo? Kdyby to, tak sejdeme se na hotelu, kdyby to, tak jsem na hotelu, jo? Víte, kde je tady hotel? Pohoda. Super, tak jo. Hele, víte se? Pa, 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 já mám vyděláno, no, myslím, že jsem si zajistil měsíční příjem. Dajte mi číslo za to, aby se... Ako moje číslo? Já si ho nepamatuju. Číslo. Moje číslo? No, tak to máte na... Tak 638. Nastavení. Nastavení. Počka, počka. Říkám 638. Moc tam na skvěru. Zadáte číslo 6. 638. 3, 8. Pomlička. 3, 5, 6, 6. Ano. Máte to? 3. 3, 5, 3, 6. Asi ano. Jo. 3, 5, 6, 6. Jo, 6, 3, 8, 3, 5, 6, 6. Jaj. 6, 6, tak to je zle potom. Ok, tak nové. 3, 5, 8. 6, 3, 8, 3, 5, 6, 6. Vy jste na tvrdlej. Čeká. 6, tak ako ešte. Ja za znova. Ty vole. 6, 3, 8, 3, 5, 6, 6, chlapi. OK, tak. Ne, hokej, telefon. Ďakujem. Jo. Že ďakujem. Jo, máte to tam, ja asi, taky. Počkajte. Ne, nepsal jsem nikomu ohledně Projekt X. Jo. Nezvoní. Ne. No jak to? Já už to zvoním, dobrý. Ještě raz. Já už to zvoním. No. Okay. Mám vás. Děkuju. Dobrý. Tak se mějte zatím s Bohem. Já si pak už. Pěkný večer vám praje. Jo, i mě taky. Bohem. Potom keď tak něco podnikneme. Já si je určitě, je to víte, že jo. Kudne aj naká banka, ale mě to nevadí. Bo, jak říkáte. Mám totiž takúto hračenku. Hezký, no. OK. Pěkný večer, dovidena. Dovidenia. Tak, přátelé. No. A hotovo. Přátelé, kamarádi, já děkuji, že jste tu byli. Mějte se krásně, schválíte vlastně, já vás teď pošlu Kláďovi. Pozdravujte ho tam, toho kluka ušatýho. A nezlobte. Dodržujte opatření a všem přeju dobrou noc. Zítra jdu na brigádu, takže hotovo. Já děkuji, že jste tu byli. Děkuji všem, co hostovali, darovali, giftovali, subovali, followovali. Adios, amigos, muchachos, mějte se krásně, dobrou noc. Pa, pa.